Krásný sváteční večer. Vidíme se u Vox Talku poprvé živě. Vidíme se u streamu a co to znamená? Znamená to to, že máte možnost vy se stát součástí našich interview, které tu pravidelně děláme. A dnes tu vítám Františka Kubáska. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům a divákům. Já tady dneska před sebou možná vysvětlím na začátek, než se budu ptát, Františku, tak vysvětlím divákům vlastně pravidla, jak to bude probíhat. Já tady před sebou budu mít notebook ode dneška a budu ho tu mít každé pondělí v 6 hodin, akorát, že to příští pondělí, protože další sváteční den se dáme ještě volno a pojedeme další stream až za 14 dní. A dneska je to vlastně taková premiéra, vy tady s náma otvíráte streamovací Vox Talk, což je vlastně takový, řekněme, publicisticko-společenský pořad, kde tady řešíme prostě společnost a publicistiku a politiku. A dneska vlastně do toho zapojujeme diváky, dneska poprvé. A dneska, protože je sváteční den, tak předpokládám, že jich nebude zapojených úplně moc, takže pravděpodobně na vás nepoženu spoustu otázek, stovky otázek od diváků, ale uvidíme, jestli tam nějaká přibude a nějaký už mám připravený z Twitteru a tak podobně ze sociálních sítí, kde jsme to sdíleli. A protože toto je publicistický pořad, to znamená, těch diváků není třeba takové velké množství, jako u takových těch zábavných pořadů, které tu máme, tak tady čteme i neplacené otázky. To znamená, to je hlavně diváci na vás, protože to premiérujeme, zkoušíme, uvidíme, jak moc se budete zapojovat. Dneska budu číst téměř všechny otázky, které tam položíte. Téměř říkám z toho důvodu, že nevím, kolik jich bude. A pokud bychom to měli být dneska do půlnoci, tak to asi nezvládneme, protože my se chceme taky políbit po třešni. Až teda ne s Františkem. Já už to stihnu. Vy jste to stihnul, výborně. Doufám, že jste to stihli i vy a teď už pojďme na to vlastně publicističtější téma. Františko, já mám na vás připravených několik otázek, ale ještě před těma otázkama vás možná nechám představit se, protože já, když jsem si vlastně rešeršovala, jak bych vás měla představit a viděla jsem, jak vás představují ostatní, tak jsem viděla, že dost často to je politický komentátor. Cítíte se být jako politický komentátor? No, já bych to tak nazval taky asi, jo, protože podrobnější znalecké analýzy jsou moje zdroje, nikoliv, že bych je sám vytvářel, takže si z toho jenom dedukuji to, co pak vyhodím na internet ve formě nějakého videa. No a vy tvoříte teda vlastně web, kde teda jsou krom nějakých článků hlavně videa, Incorrect. Pouze videa. Jsou to vlastně, dá se říct, nekorektní zprávy, tedy ve volném překladu. V čem jsou ty zprávy nekorektní? Že si tam v podstatě neberu servítky a když vezmu v potaz veškerou svoji existenci, co se týče politických komentářů, která sahá až do někdy roku 2014 a počátku migrační krize, tak používám i velmi nevybíravý slovník proti svým oponentům v tom duchu, který používali oni na mě, když jsem slušně komentoval nějakou situaci a měl jsem jiné názory než oni. Takže v podstatě je to taková moje obrácená karta vůči ním taky trochu. To znamená, že se vlastně posouváte v tom nekorektním slovníku, tak jak se třeba posouvají komentátoři vůči vám? Posouvám se, dokonce se snažím vytvářet nový slovní pojmy, vytvářet nový jako kdyby nálepky, které třeba pochází z těch jejich, tak je přetvořím tak, abych je vrátil zpátky. Sem tam se mi podaří je nějakým způsobem přesměrovat tak, že je vidím pak, že je někdo píše sám. Na to jsem pak trošičku i hrdý. A tohle to je jako v podstatě to, co dělám. Je to, dá se říct, koníček, ale vzhledem k tomu, že to začalo i malinko vynášet, tak jsem si pak otevřel kancelář, začal jsem tvořit více a vyrojil se to prostě v nějaké to vyhledávání informací, nějaké dodrcení nějakých zdrojů, ověřování a pak komentář. Říkáte, že je to koníček, ale no, že to třeba pak začalo vlastně vynášet. Když teda bychom vás měli úplně představit našim divákům, tak co vlastně děláte opravdu, co vám vynáší? Moje hlavní práce je profesionální řidič nákladního vozu, nejsem kamionák, to pozor, já řídím C-čkový, takže to je bez návěsu. A rozvážím potraviny, dělám to zhruba 15 dní v měsíci, takže mi zbývá dost času potom na to, abych tvořil. Že? A jak takového kamionáka napadne stát se politickým komentátorem? No, vzhledem k tomu, že to dělám třeba 5 let a předtím jsem dělal úplně základní dělnický práce, skladníka a tak dále. Začal jsem 5 let po maturitě. Napadlo mě to jenom kvůli tomu, že jsem v tom roce 2014, kdy vlastně začala ta migrační krize, Islámský stát se probudil a tak dále, tak jsem se začal o tom nějakým způsobem, nevím proč, hlouběji zajímat. Jo? Možná to také pochází z doby, kdy byly teroristické útoky 11. září 2001 a už v tu dobu jsem měl
v té škole x referátu na toto téma a taky vůbec nevím, proč je to najednou chytlo. Mm. Jestli nějaká jako polopuberťácká, protože mi tehdy bylo 11 záliba v katastrofách, které se předtím v tomhle stylu neděly a tak dále. A pak to přešlo potom na to, že si to člověk spojoval potom s islámskou doktrínou a pak to šlo dál, že jo, pak člověk se podívá na ty politiky, tak ví, jak se chovají média. Je to složité a vzhledem k tomu, že ta propojení tam jsou, pochod institucemi tam je, spolupracující média tam jsou, tak člověk musí jít velmi do hloubky a řešit to x let, aby se někam dostal. Takže v tom roce 2014 to začalo a vyvrcholilo to vlastně v roce 2017 prvním videem. Dneska ovšem může být politickým komentátorem, dá se říct, každý. A v čem to je výhodou a v čem nevýhodou? No, moje hlavní osobní výhoda je, že pak tu politiku tolik necpu třeba, jako když jdu s kamarádama ven. Jo? Mm-hmm. Je to moje malá hospudka, kterou si dvakrát, třikrát týdně otevřu. Tam se vykecám z toho, co mě třeba trochu trápí, nebo z toho, z čeho si chci možná i trochu utahovat. Mm-hmm. Říknu tam to, co si myslím já, to, co by lidi měli vědět podle mého. A jdu zase domů a jdu uklidnější, paradoxně, a takový vyrovnanější s tím, co se děje, ačkoliv vidím, jak ta z mého pohledu to relativně míří do docela beznadějných situací v mnoha tématech. Do beznadějných situací myšleno jak? Jako kdyby člověk prostě ztrácel pomaličku jednu svobodu za druhou a neměl to jak ovlivnit a místo toho, aby třeba jim přímo volení zástupci, i když jim vyloženě hlas nedal, dělali cokoliv pro to, aby se to takhle jako nedělalo, tak se vám vysměje do obličeje a jeho noschlidi, což jsou jeho následovníci nebo následovníci mainstreamových médií, po mně jdou a ještě mě jako označují za nějakého kolaboranta a takhle. To, kde člověk jako pouhou kritikou se stává prostě nějakým zlem a chodícím satanem, tak to mi přijde takový už trošičku přitažený za vlasy a ta bezmoc je malinko utrápená, malinko mě to trápí. No. Říkáte následovníci mainstreamových médií po mně jdou. Proč po vás jdou? Nejenom po mně. Není to tak, že bych byl jako nějak důležitý, když je pravda, že když jsem posledně byl na protidemonstraci, byla demonstrace proti vládě, já šel na tu demonstraci k muzeu a tam mě téměř každý znal. Jo, ti lidi vlastně sledují lidi, kteří nemají rádi. Takže tam jsem byl stejně známý, jako kdybych šel mezi ty demonstranty protivládní. A je to tak, že jsou to lidé, kteří tvrdí, že mají kritické myšlení a to prokazují tak, že naprosto bezmyšlenkovitě a bez ověření sledují mainstreamová média, což mi přijde jako úplně krásný veletoč, ale budíš. No a je to v tom smyslu, že oni si myslí, že jsou prostě lepší lidé, že mají právo ostatní nějakým způsobem omezovat, utlačovat, nadávat jim, vyhrožovat jim. A že vzhledem k tomu, že ti druzí jsou ti špatní, to chodící zlo, jenom protože ho za to zlo označili oni, nebo právě ta mainstreamová média, tuto celou skupinu, včetně mě, tak prostě mají nárok třeba i jít za hranu třeba toho zákona a například všem říct, všichni Češi, kteří se tam pomocí od vlády pověsit vás nebo zastřelit vás nebo takhle. No a když teda vy vnímáte, že tady ty lidé, následovníci mainstreamových médií, když to tak jednoduše budu říkat, vás vnímají jako zlo, vnímáte vy je jako zlo? Těžko říct, jak koho. Je to hodně individuální. Mm-hmm. Někteří mám takový pocit, protože já jsem s nimi mluvil, prostě tam přišli vyjádřit nějaký svůj názor a dokonce řekli, že jsou nespokojení s vládou, ale něco jiného. A prostě měli jenom asi špatné zdroje o tom, zjistit, co to jsou za lidi, ty třeba na tom Dolním náměstí, nebo ti, kteří kritizují vládu Petra Fialy, nebo kritizují Evropskou unii. Mm-hmm. A celkově, a to platí o všech táborech jakéhokoliv názorového spektra, průměrný člověk, tak ten si večer pustí zprávy, přes den si přečte 4 články v novinách a tím končí. A ta absolutně povrchní znalost, což je prostě naprosto normální, já jsem ten abnormál, jako jo, ta absolutní povrchová znalost, to, jak média na to spoléhají a vychází jim to, je právě příčinou toho, že ti lidé se pak chovají tak, jak se chovají. Oni nejsou tím vyloženým nebezpečím. Jo? My bychom se měli otočit k novinářům a zeptat se jich, proč dělají to, co dělají a jak to dělají. A mluvíte o špatných zdrojích, povrchové znalosti v souvislosti vlastně s běžnými mainstreamovými médii. Samozřejmě. No, říkáte samozřejmě, ono to pro většinu lidí není právě samozřejmý, že? Protože sám jste teď řekli, spíš vy jste výjimka. To znamená, proč vlastně z vašeho pohledu, proč jsou mainstreamová média špatná nebo proč dávají jenom povrchní znalosti? Abych byl konkrétní, tak zkusím dát třeba dva příklady z poslední doby.
V roce 2019 vyšla nová forma dohody Evropské unie o migraci, migrační pakt. A články vyšly, které popisovaly ten migrační pakt, že to konečně tedy vyřeší tu situaci, když to schválíme. A například i rozhlas napsal, nikdo již nebude nucen přijímat uprchlíky. To znamená, že lidé, uklidněte se, žádné kvóty už tento migrační pakt nenabízí, nenutí a tak dále. Přičemž, když se podíváte do původního zdroje, to znamená, že jdete do hloubky a téměř nikdo, udělá to 1% lidí, podle mého odhadu, se podíváte vyloženě na ten migrační pakt, tak v některých bodech se píše, že určitá forma těch migračních kvót tam prostě furt je. Jsou tam úplně stejně, jako tam byly v té původní smlouvě, akorát jsou dělané tak, že vy máte 4 nebo 8 týdnů na to, aby se toho přiděleného migranta vrátila zpátky do jeho země původu. Jinak ho musíte přijmout nebo ho platit. Jo, a ten druhý příklad? Ten druhý příklad je, to je to, jak ty média dělají jedno a to samé. Byl tekon soud s panem Čermákem z Holíšova. Jo. To je ten, který točil nějaká ta videa, kde prostě řekl, budeme se bitkařit s Ukrajincema, dostal za to nějaký trest. No a pak média vydávali o tom jeho druhém soudním řízení, kde říkal, že měli jako vyzývat k násilnému převratu, kdy lidé měli jako vběhnout prostě do Strakovy akademie a vyházet je tam z okna či co. A byl tam jeden odstavec a ta média ho měla napsaný absolutně stejně. Ten odstavec zněl zhruba tak, že Čermák říká, byly uvozovky nahoře, byly uvozovky dole a Čermák. Musíme je vytáhnout a hodit do řeky, něco takového. Úzovky nahoře. To jsou ty nejjemnější citace z videa, které Čermák řekl, bla, bla, bla. Já jsem v těch médiích hledal jakoukoliv jinou citaci, než to házení do řeky. Hledal jsem tam i to inkriminované video, které bych očekával osobně, abych si já zhodnotil, jestli to za to stojí nebo ne. Nenašel jsem ani jedno, ale všichni měli tady tu jednu citaci. A dokonce všichni měli úplně stejně napsáno. Byla jedna z nejmějších věcí, co Čermák řekl. Kontrol C, kontrolové. Ty mediální domy jsou prostě kolikrát jak absolutně jeden. A jako kdyby se nedozvěděl nic nového. A to je přesně to, že jdou přesně po tom povrchu. Nejdou do hloubky, neukážou vám to video. Přitom by to bylo opravdu to nejlepší, co by mohli udělat. Podívejme se, jak ten Tomáš Čermák, myslím, že se jmenuje, prostě tady vyhrožuje politikům a zhodnoťme si, stojí za to ho trestat a posílat do lochu, nebo nestojí. A není toto rozhodnutí spíše na soudu, než na lidových soudech? Lidové soudy jsou diskuze a ty jsou potřeba. Není to tak, že by to změnilo asi to rozhodnutí soudu, ale pokud vám média udělají kontrol C, kontrol V, tak spíš ukazuje na to, že ty média jsou jak jeden muž, jako kdyby to psal jeden týpek. A spíš poukazuje v tomhletom konkrétním případě na to, že ty média jako kdyby nechtěli dělat nic navíc, že se to jedno od druhého skopíruje a vůbec se to nezajímá. To znamená, že jestli to správně chápu, tak třeba na ilustraci toho druhého případu kritizujete vlastně hlavně to kopírování, to, že to píšou jako jeden muž, a na ilustraci toho prvního případu vlastně naznačujete, že média desinterpretují? Velmi. Jo, je krásně vidět, jak si dokáží z mnoha případů prostě vybrat nějaké ty vzorce nebo nějaké ty ukázky, aby z toho někdo vyšel co nejlíp, někdo co nejhůř a tak dále. V amerických médiích se například hodně řeší, že když dojde ke zločinu mezirasového charakteru, tak pokud je oběť bílá a pachatel černoch, dochází ke zveřejnění barvy jejich pleti daleko méně častěji, než pokud je pachatel běloch a obětí černoch. Neexistuje na to žádná statistika, ale mezi lidmi se o tom tak často mluví a tak často se s tím osobně setkávám v amerických médiích, že bych řekl, že úplně nebudou mimo. Jo, ale nemám to tak, jako abych vám tady předložil průzkum. Okay. Ale můj dojem je takový, že pokud si pustím demokratům, hlavně demokratům fanící média, což je CNN, Washington Post a podobně, New York Times, tak opravdu tam ta barva je zdůrazněna tak, aby černoši vycházeli více jako oběti a běloši více jako ti utlačovatelé. Jak říkáte vy, že to nemáte podloženo, já to nedokážu posoudit, takže vám tady vlastně ani nemůžu protiargumentovat, ani to potvrdit, ale já se možná malinko vrátím k těm médiím, protože když vlastně teda říkáte, že ta média jsou
dá se říct, že říkáte, že jsou špatná, protože nebo podávají špatně informace, ano. Protože dezinterpretují a kopírují. Jsou to ale soukromá média dost často. Není teda, protože my se tady bavíme obecně o médiích a tu veřejnoprávní televizi máme přece jenom jednu, není tedy cestou vytvářet soukromá média tak, jak vlastně jste to udělal, která interpretují podle vás správně? To je přesně to, proč jsem do toho šel. A taky je to přesně to, proč jsem vám dal příklad z webu i rozhlas, protože to je oficiální web Českého rozhlasu, veřejnoprávního rozhlasu. A to je krásně vidět, že vlastně si vytáhli to, jako kdyby tam kvóty nebyly a byly tam. A to je přesně jeden z těch případů. A mohl bych vám jmenovat možná z hlavy ještě pár dalších. Ono jich je tolik, že se to pak zamíchá. Kdybych měl čas, tak si někde jako prohrabu ve svém webu a najdu další, které jsem zkoumal, rozebíral, komentoval. Ale těch případů přibývá. Teď momentálně okolo Donalda Trumpa, předtím kolem voleb 2020. A také samozřejmě jde vidět, z čeho ta média čerpají. Jo. Česká televize a Český rozhlas, minimálně Radiožurnál, který aktivně poslouchám právě ve své primární práci, takže tam ho mám puštěný třeba 6 hodin denně, tak není to téměř, musím říct téměř, nikdy to není tak. New York Times píšou tohle, ale New York Post píše tohle. Ne, pan nejčastěji Jan Kaliba řekne, psali to v New York Times, ve Washington Post a říkali na CNN, čistě levicová média. Nikdo v USA si nehraje na to, že existuje nějaké médium, které nefandí nikomu. Ale my, nebo Česká televize i Český rozhlas si na to hrají. Přičemž jako musí evidentně automaticky vědět, že to tak prostě není, že si na to nehrají. Ale jako zdroj používají nejčastěji ta fandící demokratům. Už to samo o sobě je podle mě dosti alarmujícím důkazem toho, že se bohužel i veřejnoprávní média chovají jako soukromá. Ten pohled je ovšem váš pohled, protože vy jste někde na nějakém politickém spektru a vy vidíte veřejnoprávní média jako levicová. Myslíte si, že to takhle vidí i většinová veřejnost? Většinová veřejnost nikoliv. Většinová veřejnost ve valné většině České televizi, Českému rozhlasu věří, je z toho X průzkumu, měřiče sledovanosti a tak dále, což jako pochází právě od toho, že lidé třeba kolikrát ani nevidí ten základní fakt, že v USA jsou média takto stranově rozdělena a že jim to tím pádem v tu chvíli nedosvakne. Jo? A není to, že by byli hloupí, ale nikdo přece nemá povinnost jít do hloubky, rozeznávat, která média mají jaký názor. Prostě jdu si poslechnout nějakou politickou debatu nebo nějaké informace a nejdu pod povrch, protože mi to prostě pod povrch jít nebaví. Jednoduše. A takhle je prostě drtivá většina společnosti a proto potom těm veřejným médiím věří. Na druhou stranu spousta právě lidí ve společnosti veřejné, třeba zrovna vás, označuje za alarmistu, možná když to vezmu ještě zpátky k té covidové době, možná za dezinformátora. Tvrdí, že vlastně přeháníte ty věci, třeba co se týče právě migrantů nebo co se týče covidu. Není ta Česká televize a Český rozhlas takový jen proto, že se jako bojí být alarmisté, aby to nerozdělovalo společnost? Já si myslím, že poslední publicistické pořady například na 168 hodinách si prokazují, že o nic jiného než o rozdělování společnosti, ale pozor, jim nejde, ale pozor. Tady se musíme bavit o dvou formách rozdělování společnosti. Já považuji rozdělenou společnost za absolutně zdravou věc. Za věc, která je důkazem toho, že žijeme v nějakým jakýmsi takým správním demokratickém státě. Ale nesmí to jít do extrému. A kdo to tahá do extrému, je televize veřejné služby, která o jedných demonstracích, které tady byly třeba před 3-4 lety, psala naprosto neutrálně, snažila se zjistit, o co těm demonstrantům jde, proč budou demonstrovat, snažila se zjistit, oč jde těm pořadatelům demonstrací. Cokoliv tam říkali, tak snažili se to odůvodnit, vyzývali i tu druhou stranu, tu vládnoucí, proti které se tehdy demonstrovalo, k nějaké obhajobě. Byli před demonstracemi, po demonstracích diskuze s pořadateli těch demonstrací, kdy tam seděl nějaký politik z té vládnoucí strany a proti němu prostě pořadatel demonstrací. Nyní jsou ty samé demonstrace proti té samé vládě. Hovoří se tam v podstatě alarmisticky úplně stejně, protože se tenkrát demonstrovalo proti Babišově vládě, tak tam skutečně hovořili o násilném převzetí České televize, konci demokracie, totálním zesoukromění celého státu Andrejem Babišem. Já to nechci rozporovat, ale jsou to taky ty zprávy zase alarmistické, aby to jako zasáhlo toho člověka, protože jinak ty lidi na náměstí reálně dostanete v České republice. Tady se děje to samé, tady se děje
cíleně nás nechávají chudnout, chtějí nás jako ovládnout, zajímá je více Ukrajina než Česká republika. Je to obrazné, přehnané a není to o nic víc přehnané, než to, co předváděl Milion chvilek pro demokracii. Ale na rozdíl od Milionu chvilek pro demokracii, jakýkoliv pořadatel protivládních demonstrací z posledního roku neměl žádný prostor se vyjádřit v médiích v tom smyslu, že by byl rozhovor, nebyla nikdy reportáž v tom smyslu, že by se někdo zeptal, pane, o co vám jde, o co vám jde. Nebyl tam takový ten vzorek obyvatelstva, který jsem já vnímal v té demonstraci, kde v demonstraci já jsem vnímal část lidí, kteří třeba nesnáší ani Ukrajinu, ale část lidí, kteří tam jsou jenom kvůli EU a tak dále. Vybírali jsem vzorek úplně jinak a samozřejmě názvy těch reportáží taky vyznívají naprosto jasně. Dezolent, chci míři. To by si v roce 2019 prostě nedovolili. Tak se to dovolí, protože vlastně i ta politická scéna je na jejich straně. Odkryli kabáty a myslím si, že těm, kteří jdou malinko do hloubky, už to jasné. Vy jste ovšem zmínil společného jmenovatele těch dvou demonstrací. Když teda srovnáváme Milion chvilek, třeba aktuálně asi se stranou Pro nebo předtím možná Vrábelem, tak společný jmenovatel, který ho teď zmiňujete, tak je vlastně teda kritika vlády, ano. Což tak je, buď tehdejší vlády, nebo té současné vlády. Ale co se týče té předchozí demonstrace, třeba Milionu chvilek, která demonstrovala proti Babišovi, tak ti tam vlastně neměli požadavky typu vystoupení z NATO a tak podobně, kteří někteří demonstranti nebo někteří ti pořadatelé těch současných demonstrací mají. Což může být vzhledem k tomu, že jsme v NATO, považováno přece mnohem víc za extremistickou jakoby věc nebo radikální věc, než byla kritika vlády pouze u Milionu chvilek. Není to třeba tím? Členství v NATO je otázka, o které bychom mohli diskutovat, vzhledem i k tomu, co všechno NATO v minulosti fakt strašně podělalo. Jo? To znamená, že otázka vystoupení z NATO je naprosto legitimní a nemůžeme se bavit o žádném extrému. Lidem se jednoduše musí ukázat to, že NATO svoje chyby z minulosti, brutální chyby, nechutný, krvavý, ohnivý chyby, který provedlo, kolikrát i bez mandátu OSN a obešlo pár paragrafů v určitých smlouvách, tak napraví. Dále už tohle to prostě nebude provádět. První, co mi napadne, Srbsko. A bude skutečnou obranou aliancí. Pak přibude lidí, kteří budou chtít zůstat na to a nebude to taková společenská otázka. Je to společenská otázka ne proto, že nějaký ruský agent tady dokázal dostat lidem pod kůži, ale proto, že lidé viděli, co se dělo v minulosti a nechtějí to jednoduše opakovat. Takže otázka na to, podle z mého názoru zase, mi nepřijde víc extremistická, než třeba požadavek na odvolání Babišovy ministryně spravedlnosti ještě než vůbec vstoupila do funkce a začala něco dělat, protože oni si mysleli, že bude taková a maková. Jenomže on ji neodvolal a mimochodem se stejně ukázalo, že ona nic špatného neudělala, že jo, v podstatě. To znamená, že vlastně všechny ty požadavky, když to jednoduše řeknu, které mají demonstrující, ať už to byly teda Milion chvilek, nebo Reichl, nebo Vrábel, požadujete vlastně za legitimní natolik na to, aby veřejnoprávní televize nebo veřejnoprávní média o nich otvírali diskuzi, dá se říct, a reportovali. Pokud to naplní náměstí, takže tam jsou desítky tisíc lidí, určitě. Určitě to myslí fakt velká část obyvatelstva a tím pádem je nutno o tom diskutovat na úrovni, ne stylem Nora Fridrichová, chci míři, Dezolant. Když teda ale odhlédneme od těch veřejnoprávních médií a přejdeme k těm svobodným, soukromým médiím, je právě jedno, jestli mainstreamovým. Nemáte pocit, že tady jsou možnosti pro obě média, že jsou stejně tak otevřené možnosti pro médium, jako je, já nevím, Seznam.cz, jako je Centrum.cz, což můžeme považovat samozřejmě za mainstreamový média, takže úplně stejnou možnost tu mají informovat média na druhé straně, za které třeba by se dali považovat asi, já nevím, Parlamentní listy. Na jedné straně to tak určitě vypadá, nicméně poslední dobou se tady vyrojilo spoustu článků a rozhovorů produkovaných bohužel například jindy opozičním Echem 24, která vlastně naznačují, že tady jsou nějaká média a na jedné straně máte demokratická média, která vždycky říkají pravdu, a na druhé straně máte média, na které si automaticky musíte dávat pozor a lépe tam prosím vás vůbec nechoďte, protože jsou strašně zlí a furt lžou. Přičemž oni někdy v roce 2000 budou snad přesný 16, doufám, plus minus rok, dva, dělali analýzu webů, které si vybrali například Parlamentních listů, Aeronetu a tak dále.
ale nedělali analýzu webů, které si nevybrali. Nedělali analýzu novinek.cz, iDNESu, Česká televize.cz. A zkoumali zpětně, jak se ty weby mýlily. Jenomže vy to nemůžete používat za nějakou analýzu, která má váhu, když jste neskoumali v úzovkách tu, jako kdyby druhou stranu, ten mainstream. U některých tvrzení, které tam dává pochybnosti. Můžeme se bavit o detailech, které třeba mě napadnou z fleku, ale jsou tam určitě různé milníky, kdy ta média u mě třeba i dokonce fakt ztratila veškerý respekt. Viz například ta fotografie mrtvého dítěte na pláži. To prostě tenkrát u mě byla tlustá čára, média u mě tím skončila. Tehdy. Z jakého důvodu? Tehdy totiž nějaký otec, nějaký pán od rodiny se rozhodl, že chce nový zubní chrup a nasedl do člunu s manželkou a tuším se svými dvěma dětmi. Sám si vzal vestu, dětem ani manželce ne, a nastoupil do toho člunu a šup do Evropy, že? Člun se nějakým způsobem převrátil, jedno to dítě se utopilo, ostatní nějakým způsobem přežili. To dítě našli pracovníci neziskové organizace a médií někde pod skalama, prostě utopený malý 9letý děťátko jménem Aylan, strašně silná věc. Ale aby to udělali média ještě silnější, tak místo toho, aby to tělíčko jen tak zakryli a odvesli na hřbitov, tak to tělíčko vzali, mrtvého položili na pláž tváří dolů, kolem se srotili novináři ze všech světových médií a vyfotili si ho na úvodní stránku tak, aby vydírali západní čtenáře, přijmejte konečně uprchlíky, tady se kvůli vám právě utopilo dítě. V tu chvíli mi proběhl mráz po zádech, čeho všeho jsou média schopná, protože úplně všichni měli úplně stejnou fotku. A mi to přišlo tak nechutný, jako člověk, který ještě ani není otec. Já jsem se málem poblil, protože těch médií bylo tolik, absolutně bez okolků. Nikdo se neomluvil a i dnes to ještě nedávno zveřejnil jako legendární fotku v seriálu prostě. A já si říkám, děláte si už fakt ze mě srandu. To je ovšem, Františku, vaše hodnocení, že vlastně to udělali, aby vydírali čtenáře, protože pokud jsem studovala mediální komunikace nebo studuju pořád a pokud se správně vybavuju, tak všechna média vždycky se snaží působit na emoce, protože prostě to přitáhne čtenářstvo. Ano. A já se teď vrátím možná právě díky tomu k té analýze o kliku, o které jste mluvil, kdy udělali teda pouze na jedné straně tu analýzu, jak se moc média mýlila, například Parlamentní listy, a neudělali to například u Aktuálně.cz, ale přitom vy říkáte, že ta analýza pak není platná, protože vlastně nemám obě strany mince. Tam s váma souhlasím, ale kdo tu analýzu vydal? Kdo ji dělal vlastně? To už si nepamatuju. Jako nějaký z těch médií? Ne, byla to nějaká neziskovka, ale jo, takhle, to už si fakt nepamatuju. Ono už jak to nějakou dobu, tak Nežijeme přece jenom ve svobodném prostředí, že úplně stejně tak na druhé straně může jakákoliv jiná neziskovka, organizace, klidně vy, to už je jako v celku jedno, udělat úplně tu samou analýzu a vydat ji třeba na stránce Parlamentních listů a vlastně už je na čtenáři a jeho vlastním jako rozumu, jestli bude víc věřit Parlamentním listům nebo Aktuálně? Bohužel ten výběr je na první pohled z povrchu svobodný. Ale když vám i veřejnoprávní média spolupracují s tím, že tady ten web je jasně dezinformační, dají tomu prostě tu nálepku, je to dezinformační web, Parlamentní listy, dezinformační web, blablabla. A tak tím jako čtenáře automaticky postaví do role, že čte něco, co v úzovkách nemá, a má tomu automaticky věřit méně. Pokud se tím pádem všechna tady ta mainstreamová soukromá média spojila s médiem veřejné služby a jako jeden tým se rozhodli nastoupit proti té nové vlně soukromých médií, která poskytovala jiný pohled, tak tím pádem se asi nebavíme úplně o fair trhu, zvlášť v době, kdy ta média ovládají opravdu třeba 85-80% celého toho čtenářského prostoru. A ta ostatní neustále utlačují, jako to jsou dezinformátoři, tlačí na vládu, proč už jste konečně nezačali proti těm dezinformačním webům bojovat, proč už jste nestopli. Když je stopli, tak se vůbec neřešilo v médiích, co když to udělali tak, jak se to jako dělat nemá, jo? A řešili jenom, že ty weby jsou špatné, proč jsou špatné a tak dále, ale vůbec neřešilo, jestli to vláda třeba neudělala nezákonně a tak dále. Jo, jde to do všech pater, takže ten výběr na první pohled svobodně vypadá, na druhý pohled vypíšete a jdete. Parl
A teď už vám to volá, že jo, česká, Nora mi řekla, že jsou dezinformační. Tady mi ve zpráva řekla, že jsou dezinformační, lament, jsou dezinformační, jako křičí to na vás prostě z úplně všech těch periodik. Dokonce mi přijde, že říkají úplně to samé, jo, že prostě řeknou taky, dezinformační weby ohrožují naší demokracii, dezinformační weby jsou prostředkem, dejme tomu, ruské internetové adrese, bez jakéhokoliv důkazu. Máme tady Sputnika, který prokazatelně placený Ruskem je, a s ním tam do toho koše spadlo asi 30 dalších webů, které někdo kdysi obviňoval z toho, že financuje Rusko bez důkazů, ale v konotaci s tou válkou, s tou invazí, to krásně působí zase na ty emoce a je to jako kdyby křivení zase toho trhu s těmi médii. Takže svobodný na první pohled svobodný. To znamená, že když vás poslouchám, tak vlastně podle vás tady funguje na první pohled svobodný trh, ale tím, že veřejnoprávní média spolupracují s tím mainstreamem, tak vlastně nefunguje, protože oni cíleně mohou ukazovat na tu druhou stranu a označovat ji třeba za dezinformační. A vzhledem k tomu, že s tím začali, tak jsou napřed a v tomto smyslu můžou takhle v uvozovkách zlikvidovat kohokoliv. A se týče jejich analýz, tak to je taky zajímavá věc, k tomu bych se ještě vrátil, protože vznikla analýza, kterou si zadala Rada České televize, opět absolutně bez jakéhokoliv ohlasu v médiích, vůbec nikde, jenom snad na Echu 24 z těch malinko více čtených, které ještě nejsou považovány za zlé dezinformační proruské a tak dále. Tak z té analýzy vyplynulo, že prostě Česká televize v obou prezidentských debatách, jak před prvním, tak před druhým kole, se chovala čistě skandálně, jednoznačně, diskriminačně vůči minimálně 6 dalším a tak dále. Naprosto prokazatelně. Rada ČT to zveřejnila na svém webu, ta analýza se nikdy neobjevila. Byla to analýza, která naprosto přesně popisuje každou vteřinu, co se dělo špatně. Jakou by podle vás měla nést třeba ta veřejnoprávní média právě zodpovědnost, respektive ve smyslu, jaký by měli dostat trest, teda když něco takového je odhaleno, odhalí to další jako nezávislý subjekt, kterému veřejnost věří a vlastně sám říkáte, že jako nikde ale nic nenastalo, i když to teda vyšlo naprosto přesně, co by se podle vás tedy mělo stát? Není tady právě prostor v tom svobodném trhu pro vás, aby vy jste to svým čtenářům nebo divákům ukázal? Případně, aby ty jiné protipolní média to ukázala taky? Je, dělá se to, ale vzhledem k tomu, že už předem jsou ta média dezinformační, tak je čte úzká skupinka lidí, která má jednoduše už ten názor nějakým způsobem vyhraněný. Takže vy té bublince svojí, nebo té bublině řeknete vlastně to, co si oni myslí celou dobu a ty ostatní to nezajímá. To udělal nějaký proruský ten, to je jedno, to zadal ten místo předseda Matocha, to je ten Babišův poskok, přičemž Babišův poskok vůbec není, ale psal do Lidovek o šachách, tak je to Babišovej poskok prostě, schválil to ten Xaver, to je zase jako ta ruská špína, že jo, tak prostě to můžeme ignorovat. A takhle to tak nabali na to, na absolutně odbornou průkaznou analýzu, nabali tady ty nálepky, no a prostě 70% lidí, kteří nejdou do hloubky, tak proč bych klikal na něco, co je od proruských nějakých jako členů rady ČT, tak to na to nemusím klikat, že jo, a tak. Takže vlastně máte pocit, že tím, že už jste předem označen třeba za dezinformačního, nebo nějakým způsobem onálepkován, protože ty nálepky se mění ve společnosti, ať už z jedné nebo z druhé strany, tak vlastně díky těm veřejnoprávním médiím, které spolupracují s mainstreamem a které vás tak už předem označují, tak díky tomu vy mluvíte pouze k úzké skupince lidí, kterou není možno vlastně rozšiřovat. Je možno podle mě ale o jednotky lidí. Bude to pomalý, jako ukrutný boj, a ve kterém se jako nesmí dělat chyby. Nebo respektive, vlastně my jako ta opozice, která už je teďkom předem dezinformační, máme i menší prostor chybovat. Jo, uděláme jednu chybičku, rozmaže se to jako to pověstné, jako ten pověstný trus, se to prostě rozmaže pěkně. Když udělá obrovskou chybu někdo na druhé straně, tak stačí jenom jeden malý takhle článeček, takhle pod čarou. On si to přečte 10 000 lidí a nebude to řešit. Oni si to řeknou v hospodě a pak na to zapomenou. To znamená, že i když vy budete teda nálepkovat zpátky a zpátky dělat to samé, co dělají oni, to znamená upozorňovat na jejich chyby, tak máte pocit, že vlastně to nemá šanci vyvážit díky té spolupráci s mainstreamovými médii, chápu to správně? Ano. Dobře, a jak to teda lze řešit? Respektive, proč to teda vlastně děláte, když to je podle i vašich slov boj s větrnými mlýny? Snažím se to jakkoliv zlomit. Jo. A máte pocit, že to půjde nějak zlomit? Doufám. To je jako, to mám v hlavě prostě, že historie společnosti v posledních x letech jde takhle, nahoru, dolů, jo.
A teď se prostě míříme dolů, až lidi prostě spadnou na dno, spadne tam většina lidí, tak se zase odrazí a půjde to zase zpátky nahoru. Pak zase lidi budou nahoře, budou zase vymýšlet kraviny v filozofkách a zase to půjde dolů. Máte to pocit, prostě že důvěra obecně, že důvěra lidí ve veřejnoprávní média klesá nebo stoupá? Můj pocit z mé bubliny je klesající tendencí. Pocit z průzkumu, které se zadá Česká televize, je stabilní tendence. A průzkumy, které jsou třeba zadané z nějaké mezinárodní agentury, z různých těch map, které zkoumají víc států naraz, tak tam je to poměrně jednoznačné. V České republice věří mainstreamovým médiím zhruba 30% lidí, což je podle mě velmi málo a je to vizitka výkonu českých médií. No ale právě pak by se mohly stát ty lidi, kteří už právě nevěří, třeba i veřejnoprávním a mainstreamovým médiím, vašimi vlastně diváky. Kdo je vlastně takový váš jako ideální divák, respektive proč by vás člověk vůbec měl sledovat? No tak zaprvé, já jsem trošku specifický případ. Na mě se člověk musí i koukat trošičku s nadhledem a já se snažím ty politické témata vzít jako opravdu s troškou zábavy. Řeknu tam nějaké důležité informace, pokud jsou důležitý, tak je zdůrazním, s vážnou tváří, ale pak se to snažím nějakým způsobem zlehčit, udělat si z toho srandu, poslat nějak pár nálepek a tak dále. Důležité je, když existuje nějaká důležitá informace, kterou já chci vědět dopodrobna, jako průměrný čtenář, tak jít do hloubky při pár tématech, která mě zajímají. Zajímá mě, jaká je pozadí Lisabonské smlouvy, ta Istanbulské úmluvy, tak si přečtu Istanbulskou úmluvu jednou za čas. Nic víc ten čtenář nepotřebuje. A když si ten čtenář projede takhle dvě, tři témata a zjistí, jakým způsobem jsou prezentována v médiích, tak ono mu automaticky podle mě dojde, jak ho média vlastně mystifikují. Že i v tom Istanbulu to vlastně platí taky. Vy jste se vlastně před nějakou chvilkou v rámci našeho rozhovoru vymezil proti nálepkování, ale sám jste teď řekl, že často nálepkujete, to znamená, děláte to jako protitlakem? Je to trošku protitlak, je to z mé strany něco, čím se já ulevu z toho, že mi jako chodí ty zprávy, že třeba i youtuber Herdin, o kterém jsem v životě neslyšel, ale má stokrát víc sledujících než já, samozřejmě mě označí za známého dezinformátora. Jo? On pustí záběr, kde mi jistý starosta jisté části Prahy do očí řekne, že lidi jako já by schazoval on z útesů. A on o mně řekne, že jsem dezinformátor, který šel konfrontovat pana starostu. Jo. Už to samo o sobě prostě je úplně mimozní, ale budíš. A je to takový můj prokytlak. Jo, prostě já jsem se snažil tak do roku toho fakt 2011, 3-4 roky jsem psal články, kde jsem se snažil nějakým způsobem vysvětlit tu situaci. Musím říct, že v té době jsem se párkrát fakt i mýlil, jo. Někdy jsem dal prostě nějaký pochybný zdroj, vyvíjím se, lepším se, ano, na jednu stranu. Na druhou stranu pak už jsem přestal jako v úvozovkách mít nervy na to jednat s těmi lidmi fakt jako slušně na úrovni. Když někdo za mnou přijde a začne mi, víte, pane Kubásek, já s váma nesouhlasím, já si myslím, že ta Evropská unie je správná, tak já řeknu, já si myslím, že Evropská unie není úplně jako dokonalý spolek, já vám řeknu proč, vy mi řeknete, proč si to nemyslíte a tak dále. Ale když za mnou přijde ruská filozofka dezoláte, co se mi běžně stává jako u těch protidemonstrací, tak s nimi jednám podobně, ale s tím, že na ně neřvu jako nějakou, nebo ukrofašistu nebo něco takového, co by si možná někdo představil, ale třeba si z něj udělám srandu, jo, nebo nějaký paní, která tam byla s Illumikem, jsem řekl, hele, teta, prostě tady kazíte diskuzi, když chodila od demonstranta k demonstrantovi, neodpovědejte mu, neodpovědejte mu. A říká, vy mi tady kazíte diskuzi, teta, jo. Tak prostě se snažím to nějak odlehčit furt, no. Ale je to humor, je to nadsázka a když je důležitá informace, jak si snažím jako, že vtip před, nebo nálepka před, vtip nebo nálepka po, ale ta informace, to centrum, tam se snažím jako být nepřerušený. Vy jste zmínil, že jste, dřív se vám stalo třeba, že jste uvedl nějaký pochybný zdroj. Jaké jsou vlastně vaše zdroje, ze kterých čerpáte? Všechno. Všechno. Úplně všechno. Samozřejmě si na všechno snažím dávat pozor v tom smyslu, že když je to prostě článek o něčem, co se děje ve Francii a píše to i dnes, tak si hodím prostě ty události do překladače a projedu si francouzský média. Projedu si velký média, pokud se mi podaří nějaké najít, tak nějaké třeba menší místní médium,
což se mi teda častěji daří třeba v Americe, kde těch místních médiích je obrovská spousta, a ve Velké Británii. Tam Britové mají taky spoustu takových těch médií pro jedno město prostě, a tam dokážou jít do detailů bez politického zabarvení. Ve Velké Británii to docela ještě umí bez politického zabarvení, v USA už tolik ne. A tam se dozvíte i nejvíc detailů, která se přijde přes 3 překlady, 4 kopie a 50 předělávek, kolikrát ani nedostanou k tomu čtenáři a jsou třeba poměrně zajímavé, tak ty se tam snažím dostat taky a snažím se jít prostě co nejvíc tomu původnímu zdroji. Jo? To je, když se třeba bavíme o nějaké úmluvě, jdu k té úmluvě a tak dále. Takže vy se to vlastně osobně fakt-checkujete, ale právě zrovna fakt-checkři, manipulátoři, o vás mimochodem mají taky jeden článek který zmiňuje vás vlastně jako dezinformátora. Kdy vás hlavně začala třeba ta mainstreamová nebo veřejná společnost označovat za dezinformátora? Vnímáte, jako čím nastal ten zlom? S Honzou Cemperem jsem se totiž dřív psal osobně. Tam jako jsem mu říkal, že prostě, že to podle mě dělá špatně, že ty články opravuje špatně, že ty články píše špatně, že to prostě jako vlád, jako systémový vazal, něco takového jsem mu psal. A to jste mu psal jako protože jste... Soukromně, protože jsem byl na něj naštvaný, jakým způsobem prezentuje článek. On napíše článek, 4x ho opraví, aniž by vůbec dal informaci o tom, že ho opravil. Myslím, že teď už tam ty editace mývají. Ne tak často. V minulých dobách je neměl vůbec a na své stránce okamžitě blokuje, ale okamžitě kohokoliv, kdo tam upozorní, hele, máš tam chybu, není to 16, je to 20, ono zablokuje a opraví to tíše z 6 článků z 16 na 20, jo. Tak jsem mu jako psal, byl jsem na něj poměrně hrubý a on si pak začal sledovat můj web, který jako tedy musím zpětně říct, že jsem si strašně špatně vymyslel název domény, to je Stop Multikulty. To je věc, která je bohužel jako kvůli tomu názvu velmi monotematická. Píšu tam o migraci, o islámu a tak dále. Vedl jsem ho mezi lety 2016 a poslední článek je tam, myslím si, že z roku 2019, to už jsem tam přestal psát. Je tam asi 1300 článků možná, jako nevím, jestli se náhodou nemýlím, ale jich tam opravdu stovky. A on našel 2 špatně. Což jako myslím, že jako, jestli mám úspěšnost 99,8%, tak teda si myslím, že pokud by takovou úspěšnost měl ostatní média, tak si myslím, že tady možná i nemusíme sedět. Jako, jo. Vy se teda věnujete vlastně na asi různých teda doménách, některým teda historicky spíš dohledatelným, respektive nejsou tam aktuální jenom, věci. Teď už mám jenom tu jednu, ten Inkorekt.cz. Tak se věnujete vlastně i dle svých slov hlavně nemainstreamovým tématům. Kdo podle vás ale určuje, co je mainstreamový téma? Já si to většinou určuju sám. Kolikrát je to článek někde tam úplně z Tramtárie o něčem, co mě zajímá, a já to těch politicky nekorektních zpráv dám, protože tady mainstreamová média se snaží nějaký ten směr udržet, ale lidi si na Facebooku mezi tím sdílí, že tamhle učitele tamhle pustili v nějaké škole, já nevím, na záchod i ty, kteří se cítí být holkami, a nějaký kluk, který se cítil být holkou, toho využil a znásilnil tam spolužačku, a otec, který to přišel řešit, tak byl odveden policií a cenzurovalo se to a snažil se to skrýt, pak na to přišly místní média, rozšířilo se to do USA. To se tady neřešilo, ale prostě já jsem to v politicky nekorektních zprávách měl, protože jsem považoval za velmi závažnou tady tu věc, protože to je jeden z následků té LGBT doktríny, která tady k nám pomaličku z toho západu proniká, tak abychom neudělali stejné chyby jako tam. A kdo podle vás určuje směr právě těm mainstreamovým tématům v mainstreamových médiích? Těžko říct, jo, protože mně přijde, že kolikrát se zabývají absolutní prkotinou a kolem jen tak jim proletí něco velmi velkého. Čímž například narážím na to, že v době, kdy se tady řeší obrovská inflace, kdy se tady řeší to, kdo za to může, kdy se tady řeší green dealismus, který podle mě za všechno může teda, nebo za všechno, za většinu těch problémů, které máme s inflací může, tak my řešíme, že Petr Fiala se vyjadřuje k nějakým statistikám. To je teď vedlejší, každý moc dobře ví, kolik platí. Takže den, kdo platí za plyn 4x toho, co platil v roce 2019, tak tomu prostě Petr Fiala nedokáže do hlavy naočkovat, že neplatí 4x víc. Jo? A těm, kteří mají ceny ještě pořád zmražené, tak jim statistici nenakecají, že platí o 240% víc. Prostě. A než se teda budeme věnovat těm jednotlivým tématům, co je podle vás vlastně aktuálně nejzávažnější téma? Který by teda měli řešit podle vás mainstreamový média a neřešit? Mainstreamová média správně asi řeší válku na Ukrajině, protože přece jenom probíhá velmi blízko. Je to jedna,
je to jeden z nám nejbližších konfliktů za posledních tak 10-20 let. Takže to se řeší správně, to, že to je v těch médiích, to je v pořádku. Co by se mělo řešit? Jsou následky covidismu. To tady vůbec v mainstreamu nevidíte. To, že jsou tady obrovské ekonomické, společenské, psychologické, psychiatrické, zdravotní a všelijaké další následky toho, co tady s námi všechny vlády na západě prováděly, až na pár výjimek, nikdo najednou neřeší. Nikdo neřeší, že do nás tlačili jakési očkování. Mimochodem, aby nebyl antivaxer, mám dvě dávky, takže do mě to nikdo nenakecá, jsem antivaxer. Třetí by do mě nenacpal ani sám satan. A mám k tomu prostě svoje důvody. Za prvé, je to 2 roky a nikdo se neřeší nějak... Nikdo se nevěnuje zpětné kontrole. Nikdo se nevěnuje zpětný průzkum toho, co to vlastně ve skutečnosti způsobilo. A kdokoliv se tomu věnuje, tak nějakým způsobem je hned fakt čekován a upravován a tak dále. Následky covidismu, to prostě je velký. A proč by se podle vás měly následky covidismu řešit? Že je to vlastně věc, která už uplynula a teď aktuálně se řeší třeba věci, které jsou jako důležitější a covid už vlastně, když to jednoduše řeknu, nikoho nezajímá. Potrestat zodpovědné lidi. Potrestat všechny ty tamnější předáky zdravotnictví, potrestat i... Ne potrestat, to ne, vyhubovat novinářům, vyčíst jim, jakým způsobem o tom informovali, jakým způsobem strašili lidi, jakým způsobem pozývali jenom jednu stranu odborného názorového spektra. Všichni ti zodpovědní lidé, včetně asi vlády, včetně politické sféry, a včetně, samozřejmě vlád, myslím tím jako obecně, a včetně těch mainstreamových médií, každopádně by zcela jistě měli naopak argument, že my jsme ale nevěděli a my jsme jeli podle nějakého plánu, který nám určovala zdravotnická organizace světová třeba, což je vlastně pravda. Ona vlastně jako určovala sama, jestli se budou nosit rouška, tak pro mě a ty vlády podle toho konaly. Takže to potrestání asi si myslím, že by jako protiargumentovali, že není, když to bylo poprvé, ta zažitá situace, tak vlastně se nevědělo, co s tím, zatímco teď už by třeba jednali jinak. Vím, že ono to nebylo poprvé. Poprvé to bylo v březnu 2020. Pak se stalo po druhé v prosinci 2020, pak se stalo po třetí v březnu 2021 a pak se to v některých státech stalo po čtvrté v roce 2021 na konci. Jo. Dobře, takže to opakovali pro nás byla pořád nějaká, jako tragickou chybu. Jedna pandémie, kdy jsme viděli opravdu umírat spousty lidí, třeba v Itálii, kdy tam doslova jako vozili rakve po ulici, když to tak jednoduše řeknu, zrovna třeba v té Itálii, která nám dá se říct skoro sousední. A tím pádem možná to byla jenom taková jako obrany schopnost první kraje napadla, aby vlastně nezajistili spoustu mrtvých lidí. Podle mnoha odborníků, a já teď opravdu budu čerpat od nich, takže z pozice opravdu komentátora říkám, že oni mají spoustu receptů, jak se to dalo řešit jinak, vys třeba pan profesor Beran, který již na začátku měl řešení, která od něj nikdo neposlouchal a z mého pohledu tehdy dávala smysl. Zlavy vám je nyní neřeknu, ale tehdy byl najednou dezinformátor, největší odborník, který tady vymyslel prostě očkovací průkaz, největší kapacita, co se týče citací, co se týče vydaných článků v České republice, mezinárodně vydávaných, najednou byl dezinformátor. V tu chvíli měl i politikům podle mě vyvstat nějaký výkřičník v hlavě. Ale samozřejmě někteří ty vydátoři to dělali v určitém zájmu. Už v roce 2021 se tak nějak tušilo, že Světová zdravotnická organizace vychvalovala Čínu jenom proto, že na ní má přes určité známé s hlavou mu nějaké napojení a že už tehdy mizeli odborníci, kteří v Číně upozorňovali na nový koronavirus nějakým způsobem dříve, než se o něm začalo medializovat. Ale Světová zdravotnická organizace chválila Čínu za skvělé informace. Jo? Takže tam už byl vykřičník, jo? Kdy prostě najednou byla Čína ten vzor pravdy i pro vládu, jako byla ta italská nebo česká, což mi přišlo docela zajímavé, vzhledem k tomu, jakým způsobem politicky dříve vystupovali proti komunistické totalitní uhlané Číně. Vy tady vlastně mluvíte o nějakých vykřičnících, které teda přecházely postupně pro vás vykřičnících. Pro mě taky, já jsem v roce 2020 věřil všemu, co řekli na tom jaře. Jasně, a teď vlastně, když to řeknu jednoduše, tak to zní, jako byste v hlavě měl, teď já nechci říkat vůbec, že jste konspirační teoretik nebo něco takového, ale jako byste v hlavě měl, že to vlastně je všechno někým plánováno. Máte ten pocit, že je všechno někým plánováno?
Myslím si, že spíš například ty vedoucí těch farmaceutických společností v okamžiku nástupu prvních celostátních lockdownů vycítili příležitost a prostě do nás naprali to první, co nějak vymysleli a mysleli si, že to jako, nějak jako zhruba možná někdy zafunguje a vůbec nemysleli na jakékoliv možné následky, vedlejší účinky, nic. Prostě tady to máte, je to určitě super, použijte to. Jo. A my jsme tomu uvěřili, většina tomu uvěřila, protože jsme prostě měli strach, který mimochodem v nás podílá média. Já osobně tedy bych měl za to, že média tady budou možná taky trochu ten uklidňující prvek, hlavně ta veřejnoprávní, která nemusí dávat obrovské palcové titulky, všichni umřeme, ale dělá to, přestože má prostě jasný rozpočet z koncesionářských poplatků. Ta soukromá bych možná v nějakých takových těch velmi vypjatých situacích opravdu vynechával, protože to pak bude s vykřičníkama bu, ale pozor, veřejnoprávní média byla v době kobidismu nejsledovanější suverénně. Na druhou stranu, právě jak mluvíte o tom, že média mluví bububu a s vykřičníkama, nejste i vy jedním z médií, který mluví bububu a s vykřičníkama? Ano. Hodí se to, samozřejmě je to tak trochu clickbait, ale musí to mít nějaké své hranice. Konkrétně teďkom tady moje nadpisy úplně bububu nepoužívají. Jo, to tak tam mám jako heslovitě, aby se tam vešlo více témat, protože třeba mám politicky nekorektní zprávy, je tam těch témat 10, tak já tam ty témata 3 a dám je dvojtrojslovní, aby se mi vešly do nadpisu. Takže já tam úplně prostor nemám. Ale například v nadpisu, pokud mám více prostoru, se snažím popsat toho, co nejvíc, což některá média clickbaitová nedělají. A zase, pokud zvážíme, že to dělá i Česká televize, tak když to pak vezmu z té druhé strany, tak já můžu říct ČT alarmy, ČT vás straší, vykřičník. Jo, můžu, když Forum 24 napíše, nevím, o Reichlovi, že je nacista, tak já můžu napsat Forum 24 jsou jasně, cokoliv, prostě bere to zase vykřičník. Jako tu reakci. Pojďme, my jsme se tady teď dlouhou dobu vlastně věnovali médií a z vašeho pohledu kritice těch současných médií a vysvětlení toho, proč vlastně tedy vaše médium je takové, jaké je, dá se říct. Ale pojďme se podívat, protože následuje, i přesto, že je svátek, následuje 370 lidí, za což moc děkujeme a je tu několik připomínek, pozdravů a otázek. Já se přiznám, že budu přeskakovat takové ty pozdravy, které nám píšete a my za ně moc děkujeme, ale právě proto, že tady máme přece jenom nějaký omezený čas, abychom se dostali k tomu, co naše diváky zajímá. Možná tady přečtu Alfonze Krutopřísného, zdravím všechny, také děkuji za výběr hosta, musíme takovým lidem dávat větší prostor v médiích, takže poděkování vám vlastně, že jste tady. Pak tady spoustu lidí píše o tom, že skvělý host, že jste borec a tak podobně, to si pak přečtete určitě ze záznamu. Ale je tady jeden dotaz od Luďka Kolky. Jak host vnímá transgender aktivisty? Pojďme otevřít teda další téma, které je samozřejmě složité. My ho tady nebudeme určitě otvírat na hodinu. Možná poprosím vaše jako kratší zhodnocení, já se když tak doptám. Jsou ti, kteří jdou vidět a ti, kteří jsou v médiích a ti, kteří jsou na těch náměstích mnohdy, hlavně na západ od nás, jsou ukázkou toho, kam až může dojít lidská nenávist. Naprosto prokazatelně. Jo? V USA bijou lidi, v Británii vyhrožují smrtí každému, kdo řekne, že menstruují jen ženy. Ti lidé, kteří jsou transgender a nechtějí zabít každýho, kdo jim neřekne jejich zájmenama, vyzývám tímto, aby se proti tomu začali vyhraňovat, protože to jde do extrému. Protože teď teda takhle, za prvé, vy tady Ta skupina těch hlasitých je velmi extrémní. Ta skupina těch hlasitých aktivistů je až taková opravdu, že bije lidi absolutně, a je schopná opravdu jako velké agresivity, teda, jestli to můžu takto pomenovat. Před týdnem napadly prostě plavkyni na vysoké škole, jenom protože přednášela, že odmítá plavat proti chlapovi. A či myslíte, že to je taková radikalizace? Není to třeba tím, že se cítili oni jako? Buď se cítí jako něco víc, že můžou, což je zase jakoby ten produkt nějaké té umělé podpory médií, nebo je tam řada jiných psychologických nebo psychických problémů, kteří ti lidé mají v hlavě a řeší si je tímto způsobem. Nedávno jsem sledoval nějakého pána, který tvrdil, a zase tvrdil to někdo, jo, ale prý, že se tvrdí, že mezi transgender osobami je obrovský podíl sebevražd. A že to je prý podle médií proto, že jsou utlačovaní.
Jenomže podle médií jsou utlačovaní i černoši a ti mají zase suicide rate v USA menší než běloši. Mm-hmm. Takže to evidentně nemusí být úplně pojítko. Jo. Takže, to, nevnímá, to, takže to může být jiný psychický problém, jiný společenský problém, který ti lidé mají, který si nějakým způsobem kompenzují tím, že se začnou nějakým způsobem lišit tak, aby byli automaticky respektováni a kdo se projeví jinak, tak na to mají asi právo řvát a tak. A samozřejmě to radikalizací Twitteru jako takového samozřejmě. A vy jste před chvíli řekl, že vlastně vyzýváte každého, kdo s tím nesouhlasí, jo. Ale jestli to správně chápu, každého, kdo je trans, ať už žena nebo muž, kdo nesouhlasí s těmi trans aktivisty, aby se jakoby postavil proti tomu. Ano. Chceš být respektovaný ve společnosti, chovej se tak, samozřejmě, aby se tak, jak chceš, aby se ostatní chovali k tobě. To znamená, nebudeš někomu na někoho řvát, protože nepoužije tebou požadovaná zájmena, která jsou absolutně mimo gramatická pravidla tvého jazyka. Například, což je absolutní. Nebudeš zaměňovat pohlaví a gender, což se dokonce děje i v českém ministerstvu vnitra. To mě pak někdy vysvětlím. Nebudeš ostatní tlačit do toho, aby dělali něco, co nechtějí, a nebudeš ze sebe nějak něco víc a automaticky požadovat respekt. Respekt je zasloužený, nikoliv automaticky. Týká se to jak rodičovské výchovy učitelů, ale i tady těchto aktivistů. A kdokoliv nesouhlasí s tím, že chlap, který řekne, jsem 350. v plavání, tak já se cítím být jako žena a začne mezi ženami bořit jeden rekord za druhým a každý, kdo ho kritizuje, tak ho označí za nenávistného provokatéra a brečí v televizi, že je chudáček. Přitom se těm mladým holkám, které tam s ním prohrávají o třídu, protože on je prostě chlap, směje do obličeje, tak to je věc, proti které se musí slušní transgender lidé absolutně vymezit. Jinak nemají u mě žádný zasloužený respekt, protože to likviduje ženský sport, ničí to ženy. A jak by proti tomu ale měli slušní transgender lidé teda podle vás vymezit? Takže to nebudou podporovat a řeknu to nahlas. Je to potřeba. Ta druhá skupina, která si myslí, že chlapi můžou závodit mezi ženama jenom proto, že se nějakým způsobem prohlásí a půl roku berou nějaké blokátory nebo něco takového, tak oni musí vyvstat, přivstat také. Oni musí stát také a ty konce vyjádřit, protože bohužel jinak ti lidé, ty ostatní, prostě uvidějí jakoukoliv jako transku a spojí se jenom tady s těma. Je to v jejich jako zájmu. A třeba to slušní trans lidé nahlas říkají. Jo, ale taky zase se bavíme o médiích, že jo, jsme se bavili o médiích a opět nedostanou prostor. Jo, to je zase ten problém. Jo, on se někdo vyjádří. Pár lidí byl i tady na tomto kanále ve Voxu určitě. Myslím si, že minimálně jeden byl u mistr Kubelíka, transgender, který... Měli jsme to už 6. No dokonce. A ti se třeba z většiny, nebo aspoň ten jeden, koho jsem teda já viděl, se vyjadřoval úplně v rozporu s tím, co vidím na Twitteru nebo v USA na vysokých školách. A ti lidé, kteří jsou v takovém pohledu, že prostě OK, jsem transgender, cítím se nějakým to nějak jako jinak, takže já tady v klidu budu brát nějaké svoje blokátory nebo si budu prostě brát svoje ženské oblečení. Nikomu to nebudu cpát, protože jako, já nevím, křesťan, nechci, aby mi klepali na dveře a křičeli na mě, jak jsem taky křesťan, tak stejně nechci, aby mi někdo klepal na dveře a řval na mě, používej oni, ten, tatejíš a takhle. Tak to přesně chci. A pokud už ta skupina, která je skoro jako takový jehovisté a klepou na dveře a říkej mi tímhle zájmenem, je bohužel už tak silná a lasitá, tak ti ostatní lidé, ti slušní, automaticky, jenom tady kvůli něm a kvůli médiím, přichází v podstatě o respekt, takže oni se musí jako asi nějakým způsobem proti této skupině vymezit. Je to nepříjemné, vím, že to není úplně fér, jsem si toho vědom, ale musí se proti tomu vymezit, stejně jako já nevím, moji posluchači třeba nebo diváci alternativních médií se musí vyjádřit v tom, že tato alternativní média sledují, že jim věří a vyzývat, já nevím, diváky mainstreamových a tím ukazují ty lži a zdrojují to úplně stejně, taky musí vyvstat, protože jinak budeme pořád ti v úzovkách diskriminovaní, utlačovaní od toho mainstreamu. Je to prostě jedno a to samé. A vy tady mluvíte o nějaké medvědí vlastně službě, no, jako kterou jo, to teda tomu dělá. Ale není třeba, když řeknu příklad o těch demonstracích, o kterých jste tady mluvil, není třeba právě Rajchlova demonstrace na Václaváku nedělá taky vlastně medvědí službu každému, kdo kritizuje vládu, protože je automaticky řazen mezi Rajchlovy lidi, když to tak řeknu? Tu službu poskytly média, která Rajchlovi nedala vůbec žádný prostor. Jo. Protože pokud přijdu na protivládní demonstraci s českýma vlajkama
a v březnu to byl prezident Petr Pavel, který prohlásil, tito demonstranti si přišli na náměstí s českými vlajkami, ale měli čepice s ruskou trikolorou a říkali, ať tady Putin udělá pořádek. Uh-huh. Toto řekl prezident České republiky. Pokud prezident České republiky, on neřekl všichni, ale on řekl tito demonstranti, on neřekl ani 1% těchto demonstrantů, vyjádřil se naprosto prokazatelně tak, že strčil prostě 80 tisíc lidí do jednoho pytle, že všichni mají ty čepičky s ruskou trikolorou, že všichni prostě říkají, že tady Putin má udělat pořádek. Přitom až na některé ty streamy, které jako Reichlovi nesleduju, ale vím, že se tam k ukrajinské válce vyjadřuje, tak na tom pódiu se on osobně a drtivá většina lidí nevyjadřuje jinak než v konotacích vlády. To znamená, že třeba řekne, vidíte, máme tady krizi, ale prezident místo toho, aby mluvil k českým občanům, odejde na Ukrajinu. Pro některé je to třeba kritizovatelné, pro někoho je to naopak chvályhodné, ale je to opět diskuze, že jo, a tak dále. Ale v mainstreamových médiích jsou ti lidé neustále označováni za ruské agenty a z toho pak vyjde, že naproti demonstraci nepřijdou lidé s fotečkami pana Fialy, nepřijdou tam jako jsme pro tuhle vládu, oni tam přijdou s ukrajinskými vlajkami a myslej si, že stojí proti táboru fanoušků Ruské federace. Mm-hmm. Přičemž polovina z nich jsou kritici Evropské unie, nebo polovina z těch, které jsem já tedy vyslechl. Kritici Evropské unie. Dalších 30% jsou kritici mnohých kroků vlády. Jo? Pak tam mám lidi, kteří říkají, že ta a předchozí vláda jsou fakt strašně hrozný. A s čímž jsem já teda souhlasil a přikyloval jsem. Ale pak řekli, no ale tam stojí ty Rusáci. Přičemž my jsme na to muzeum ty řečníky neslyšeli, ale pak se v televizi dozvěděli, že ten pan Reichl šíří proruské dezinformace, dezinformační weby Rusko. A už to asi jo. No a uznáváte tedy, že tam může být jakoby spousta faroušků pro Ruské federace na těch demonstracích? Může. Stejně jako na Vorábilově demonstrace, kolikrát chodili lidé s vlajkami komunistické strany a mě z toho bylo tedy upřímně nevolno, ale nemůžete tam za nima přijít a vykopat je. Policie s tím nic neudělá, pořadatel s tím nic neudělá. To pak příště můžu přijít do té demonstrace s těmi ukrajinskými vlajkami, začít tam hajlovat a říkat, že jsem pro ukrajinský, aby všichni tedy říkali, vidíte, byla to akce nacistů. Jo, můžu se chovat úplně stejně. A nebo tu malou skupinku vyřadíme a řekneme, že 90% lidí tam prostě má nějaký problém, kritizuje tuto vládu, chce, aby ta vláda je víc poslouchala, mají pocit, že je neposlouchá, nebo mají třeba pocit, že je umlčuje, což ještě nedávno byl jasný fakt, protože sám pan premiér Petr Fiala říká, že lidé mají právo na korigované informace a on má právo na to bojovat s nesprávnými názory. Takže jsou to všechno kritizovatelné a legitimní body. Abych tady ještě doplnila vlastně argumentace od našich diváků, tak na to, co jsme vlastně teď říkali i o těch demonstrantech, píše například Petr Votavson, ty vole náměstí tu máme plný hlavně proruských a vidlákama, co bíjí do aut, co mají ukrajinskou SPZ. Co bíjí do aut, co mají ukrajinskou SPZ. Byl jeden záběr jednoho člověka. Já na té demonstraci, ve které se to dělo, jsem byl celou dobu, tento incident jsem zaznamenal. Byl to jeden poloopilej idiot, o kterém si ani nejsem jistý, jestli tam vůbec na té demonstraci byl a poslouchal, co se tam děje, ale byl to jeden, opakuji, jeden člověk. Já jsem viděla to video, teda jo. Konkrétně jeden s tím idiot, napadením toho auta. Jeden idiot, sám od sebe napadl auto, jenom protože měl ukrajinskou značku, kopl do něj. Uznávám, že byl jeden a na druhou stranu ty, co to natáčeli, tak vlastně mu hrozně fandili a křičeli jako do toho jen mu dej. To je druhá věc. Tam je to pak už udělané tím, že oni přes tu hlavní silnici, přes tu Vilzonku, tak ty dva opačné tábory tam na sebe neustále pořvávaly. Jo? Takže to máte jako kdyby na sebe řvali slávisti a Spartani a teď tam přijel někdo s nějakou slávistickou hvězdou, ten mu kopl do auta prostě, tak oni ti Spartani přesto, že jinak by šli spolu do hospody, tak jo, jenom dej slávistu do hlavy. Prostě tak to bylo posledně. Takže posledně to zase jako zveličenou zase taková ta emocionální věc. Důsledek toho, že dva ty tábory tam na sebe fakt řvali, já to točil, jako z mého pohledu to byla strašná stranda, jako prostě, protože když tam na sebe jako řvete, vy se ani nerozumíte, prostě rozumíte jenom ty urážky, tak to je prostě strašně vtipný, že se jako myslí, že tu druhou stranu takhle přesvědčej, jo. Jasně. Takže já jsem takový. Na druhou stranu pro tu Ukrajinku, co byla v tom autě a co pak brečela na sociálních sítích, to sranda určitě nebyla. Ale zase byl to jeden týpek, jo, ty tam ostatní, co tam jako něco pořvávali, tak zase byli z toho konfliktu, který tam hodinu a půl prostě vedli přes tu ulici, tak jako navnaděný, řekněme, že to bylo, no, teď
vyhecovaný, mm-hmm. vyhecovaný prostě, tak jo, jen mu dej, prostě, ale pak třeba podle mě se, doufám tedy, většina z nich ráno probudila a říká, no tyjo, to jsem přehnal, jako s, to, mm-hmm. s tím fandiním, jo. Já jsem teda zaznamenal i to, že to, že se to i některé proruské tábory jako snažili i převrátit tak, že Ukrajinec najel na chudáka Čecha, to jsem skutečně viděl, a opět tím mířit na to, že lidi jako ověřujte si to, opravdu jeden debil tam skutečně prostě napadl ukrajinský auto na 90% jenom protože je ukrajinský. Nebavme se takon o tom, jaký názor mají ostatní, ale nemůžeme říct, že náměstí bylo plné lidí, kteří napadli auta, těch aut tam projelo hodně, ale to náměstí je plné lidí. To je zase ten pohled asi toho člověka, který je zradikalizovaný proti, dejme tomu, názorovému spektru, který dělám já. Vlastně já mu to ani nemůžu vyčítat, protože já se chvílema vystupuju dost podobně, takže měj si svůj názor, ale možná někdy mezi ty lidi jít a zeptat se jich, co je fakt trápí, možná někdy lepší, než říkat, že celý náměstí tam napadá jedno auto. No. Teda jsme na jedné radikální straně, druhé straně a vy sám říkáte, že je potřeba diskutovat. No jasně. Tedy asi dojít někam doprostřed, ale jak to udělat? No já tam mezi ně chodím a mluvím s nima. Takže chodíte osobně s nima. Dobře. Až na jednoho člověka, který mi tam řekl, že lidi jako já by schodil z útesu, tak to bylo většinou bez problémů. Když se mnou někdo nechce mluvit, tak je to většinou proto, že mám kameru, a ne proto, že odmítá diskutovat s dezolátem. Jo? Ale pak jsou tam lidi, kteří prostě mají takový ten obrázek, protože i při jiný Hrábelový demonstraci tam strkali do nějaký Ukrajinky, že jo? Taky tam byla prostě partička fakt vyhecovaných blbečků, který si tam přišli něco kompenzovat a já jsem jako taky na to koukal. Ona teda zprvu se zdálo, že ta Ukrajinka se u toho teda jako baví, ale mě by to teda moc zábavné nepřišlo a věřím tomu, že zpětně si uvědomila, v jaké situaci se nacházela, to asi úplně nebylo dobrý. Ale je potřeba to nahlížet z toho, že prostě ty emoce za poslední 3 roky půjdou švihem nahoru. Jo. Radikalizace posledních 2 vlád je neuvěřitelná. Jakýkoliv opačný názor, dezinformace, lhář, tohle. Ti lidé se chovají čím dál tím více papalášsky a ta poslední vláda rekordně zadlužuje tuto zemi, chystá se ji rozprodávat ještě víc, než je, chystá se co nejhlouběji vlézt do Brusele, jo. Chystá se schválit úplně všechno, co z toho Brusele přijde, a když se někdo zeptá těch lidí, tak no, demonstranti, nějaký proruský, jdeme dál, Green Deal, zákaz aut, blablabla, konec svobody slova, korigované informace. To znamená, máte pocit, že to jsou cíleně korigované informace? Jo, naprosto. Naprosto. Pojďme na další otázky, protože jich tady přibývá a kouká na nás téměř 400 lidí, což je moc milé, že i ve svátek, zatímco se můžete líbat po třešní, koukáte na mě, Gabrielu Sedláčkovou a Františka Kubáska, kterého máme dnes premiérově ve Voxtalku, streamovaném Voxtalku, což budeme opakovat od přes příštího pondělka, úplně každé pondělí. A Františku, tady se ptají lidé na různé otázky, já zase přeskočím ty komentující a budu se věnovat jenom těm otázkám, protože už jedeme přes hodinu, tak abychom třeba do hodiny a půl došli do konce. Je tady otázka od Jardy Radiosiesty. Ahoj, je nějaké téma, o kterém by Franta nikdy nemluvil? Ne, o kterém jste už nemluvil, ale o kterém byste nemluvil. Já nevím. Je nějaké téma, ve kterém máte autocenzuru? Asi ne. Když jsem začínal streamovat a koukal na mě 15 lidí, tak jsem tam házeli tvrdý jako židovský vtipy prostě. Já nevím, já si myslím, že jako téma žádný tabu vyloženě není. Já se bych třeba, nevím, nebrousil do intimních informací koukoliv, kdybych, já nevím, se dozvěděl, že někdo neudělal nic špatného, ale třeba někde se někde nabízela takhle, tak dokud ten člověk nebude nacházet nic na mě, tak já se snažím, jako pokud není ten člověk veřejně činný, tak jako na to neupozorňovat. Samozřejmě jsme měli nějakou tu pirátku, nějakého toho pána z těch evropských hodnot, a to je prostě jenom proto, že ti lidé pak si hrají na něco víc, přitom jsou to normální lidé, kteří mají nějakou minulost, jo. Tak to je jedna věc, ale možná bych asi nezabrušoval do mý úplný minulosti, jako intimní, to je jiný, jako možná. Dobře. Tomáš Zoufalý, zdravím. Co si myslí pan Kubásek o straně motorista a sobě? Potenciál obrovský. Dokázali za 6 týdnů zmobilizovat téměř nějaký 3% lidí v pražských volbách, což je neuvěřitelný. V Praze prostě, jo. To je podle mě velký úspěch a pokud to vezmu marketingově z lepší stránky než Realisté a Trikolora,
tak mají šanci na nějaký i celostátní úspěch, protože ty blokády Prahy a teď nově i blokády Brna začínají stávat také díky médiím, že jo, celonárodní otázkou. A když pak někde v televizi bude vystupovat někdo z motoristé sobě, jak se ho zapamatuje a třeba přijde nějaký úspěch v nějakých celostátních volbách a já mu to strašně přeju, protože motoristé, a já to vnímám velmi, že se stali, dá se říct, i utlačovanou skupinou skoro až, protože oni zpomalují například dopravu v Praze, že je, že máte obec Praha 50 km za hodinu, máte někde místní značku, která tuto rychlost zvyšuje na 70 a oni jednou, prostě jednoho rána tam není ta značka. A vy musíte 50, je funkční radar, spousta lidí jede podle zvyku, bla, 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 stovky pokut. Jo, a prostě a současné, a to je bylo to minulé vedení Prahy a patrně to bude i současné, protože pan primátor Řip nezmizel z povrchu ženského, má dopravu na starosti. Takže, takže vnímáte to teda jako obrovský potenciál, ale jo, řekl jste, potenciál, že pokud to vezmou z lepší PR stránky než Trikolora a Realista, jak to myslíte, co konkrétně byste vyčetl Trikoloře a Realistům, pokud lze najít společného jmenovatele? Teda? Neviditelnost. Neviditelnost. Hesla, která jako z mého pohledu ani člověku, který by toho věděl o médiích o 10% méně než já, by nic neřekla. Já bych bral, kdyby ty strany, které teďkon půjdou, nejenom vystupovaly proti těm základním věcím, jako Greedy a takhle, ale třeba, když úplně odbočíme, tak kde je třeba trestní odpovědnost pro mladistvé? Když ti chtějí nějakým způsobem zacházet s volbama od 16 současní vládci, tak kde je nějaký snížení k odpovědnosti, pokud tedy po nich chceme, aby v 16 šli volit, což mi přijde jako nesmysl. Nebo zrychlování nějakých soudů. Tyhle ty systémové základní věci, které se tady neřeší od revoluce a nevím proč, nevím z jakého důvodu, se nedostávají na první stránky programů a nejsou tam nikdy konkrétní plány. Tam by se musel prostě překopat celý systém, například v soudnictví, aby to začalo fungovat malinko jinak. Ale všichni mají jenom takové před těma volbákové všeobecné plky. No a Realisté, pardon, oni měli docela slušně našlápnuto a pak vyšly plakáty. Ten úplně nejznámější, legendární je něco jako tátovi pušku do ruky. Komu to co řekne? Komu to co řeklo? Jo. Jako já sice nejsem držitel legální zbraně, ale mě to něco řekl jenom proto, že se o to zajímám. A těch legálních držitelů zbraní je tady 300 tisíc, to je takže strašně malá skupinka. Takže možná, jestli vás správně chápu, máte konec. Pocit, že nejsou jako dost lidoví? Asi ano. Snaží se být jako velmi antisystémový, což je správně, protože tady ten systém, jak funguje, je prostě na kraji nějakého rozpadu, bankrotu nebo něčeho takového, který se dávno nekonal jenom kvůli podpoře médií, uměle vytvořené. A pokud chtějí do tohohle proniknout, to musí také proniknout do těch témat, která v duchu podle mě zajímají téměř každého, protože ty soudy, jak dlouho trvají, tak na to nadávají všichni skoro. V hospodě se na to nadává, u správ se na to nadává, všude se na to nadává. Blbá havárie vlaku do Mostu, která se stala v roce 2008, ještě snad není pravomocně rozsouzena. To je nesmysl. To by byl ten navyhozov prostě někomu, kdo to řeší. Jo. Není ale zrovna toto, tato politická témata, o kterých teď hovoříte, není to příliš velké sousto pro vlastně začínající stranu, která, nebo v případě Trikolory a Realistů ne začínající, ale pro stranu, která vlastně nemá ještě obsazeny, obšancovány ty místa? Helejte, ono to samozřejmě je velmi složitý, ale pokud mají způsob, jak vyřešit migraci, pokud mají způsob, jak vyřešit držení zbraní, pokud mají způsob, jak vyřešit, já nevím, ekologicky udržitelnou dopravu jinak než Green Dealismem, tak mi neříkejte, že 10 nějakých chytrých právnických hlav nedá dohromady to, jak vyřešit zrychlení soudů, když ten právník je každý den u toho, řeší to a vidí, jestli to za to může administrativní zátěž, jestli za to může něco jiného, cokoliv. Třeba to bude návod pro nové vznikající strany nebo strany, které už tady fungují a chtějí se nějakým způsobem zvednout. Tady ještě připomínka k tomu, co jsme vlastně řešili před tím napadením toho ukrajinského auta. Petr Votavson píše, ne, to není druhá věc, když si jeden týpek mlátí do auta, ale ostatní opičáci fandí, a to nemluvím o tom, že na té straně pak pořvává malý dítě. Jenom dementi vezmou na vyhrocenou demušku dítě. Ale to je pak jako individuální záležitost.
Já nemůžu přijít za matkou s dětma a říct, co se stají, já to dítě. Stejně jako abych tam nevzal psa, bylo tam těch psů asi 50. Taky bych tam nevzal Čokla svýho, kdybych nějak, kdyby jako tak mám jednoho u tatínka, ale nevzal bych tam svýho psa. Jenomže já bych psa nevzal ani do hospody, aby vyjídám psy v hospodě. Já bych psa nevzal na black metalovou party, na které jsem chodil v roce 2010 a viděl jsem tam psa, ale to prostě jako je věc, která záleží na tom člověku. Helejte, v roce 2016 se fotili děti, přijměte uprchlíky. To pan, jak se jmenuje? Já už jsem odjela, tam nebo něco neřešil, že tam je prostě desetiletý nebo tříletý dítě, který vůbec nevěděl, co má celou a držel. Přijměte uprchlíky, nebo dětské uprchlíky, přijměte dětské uprchlíky, jo. A to je v pohodě. Možná to asi, řešil, asi, nevíme. Ale ta vyhrocenost spočívala prostě ve skupince, která byla nad koněm, tam byla řada, tam bylo 50-60 lidí. Na jedné straně 50-60 lidí, na druhé straně ty na sebe jako pořvávali. Pokud nejste takovej jednodušší, pane, co jste tu otázku použil jako já, že taky do takovýchto sporů nevstupujete, tak dobře pro vás, je to super, ale existují lidé, kteří prostě mají tu tendenci a jak se vyhecovali tady tím sporem, tak pak prostě fandili nějakým, který v úvozovkách napadl tu druhou stranu. Ale mně to přijde hloupé, ale nemůžeme prostě říct, že jich je plné náměstí. Nesmysl. Okay. Říkala jsem, že pozdravy číst nebudu, ale máme tu pozdrav za 200 korun, na ten přečíst musím. Tak. Od ARV Servis Pohořelce, což je náš fanoušek a stálý divák. Zdravím, Radku. Děkujeme, že jste tu s vámi a ten nám přeje krásný svátek. A on klasika svátek, nesvátek, protože v servisu v Pohořelicích většinou dělá převodovky nebo podobné věci i v neděli a o svátcích. Takže velice zaměstnaný člověk. Milan Rybáček, viděl jsem ten rozhovor s panem Novotným u muzea, tento sprostý a neurvalý člověk chrlil jednu urážku za druhou. Obdivuji ledový klet pana Kubáska. Může se k tomu prosím ještě vyjádřit? Pokazil jsem to. Pokazil jsem to. Respektive možná pro naše diváky, kteří to neviděli, jestli můžete v krátkosti jenom shrnout, o čem to bylo. Vy jste šli nějak konfrontovat? Jo. Já jsem tam viděl Novotného, který už nám jako ukazoval. A já jsem na vás měl... ukazoval, protože jako vás už Znám je. Ukazoval takhle na mě tohle, tak já jsem k němu přišel, měl jsem, jako tady na prsou jsem měl telefon, takhle nějak, měl jsem tam přímý přenos, tady jsem měl stativ s kamerou, takhle jsem to tam nějak držel. A on začal tím, že mě začal pořvávat, až ten stativ koukám dát pořádně, že jsem idiot, takže to mám amatérský, já jsem amatér, tak pardon, jako, že jo? Ale dobrý. Takže tím mě malinko zaskočil, on totiž moc dobře ví, jak to dělat. A pak jsem jako se ho zeptal ty demonstranty, on říkal, že to jsou hloupí lidé. Já říkám, no, schazoval by si ze skály. A on říká, no, že já bych všechny ze skály neházel, ale jenom říkám, že staří Spartané by duševní mrzáky jako vy schodili ze skály. Říkám, a vy jste říkal, nebo pak nevím, jestli on sám pak ještě řekl, že mě teda nakonec z té skály hodil, mě a podobné duševní mrzáky a tak dále. A on třeba řekl, seš idiot. A on tam měl skupinku asi 8 lidí a on řekl idiot. Ten to dostal. Ty seš kokot. On řekl kokot. To je dobrý. Tak já jsem se otočil na ně a říkám, vám asi stačí malost, asi šťastní lidé. To. A v tu chvíli mi nějaký pán přerušil a já jsem začal mluvit s ním. To byla chyba. Já jsem na něj měl víc tlačit, aby řekl něco dalšího extrémního, protože jednoduše já na toho pána sbírám materiál. Já chci, aby bylo vidět, co je v tomto státě povolené, pokud jste na správné straně. Pokud pan Čermák dostal podmíněný trest za to, že řekl o něco o schazování politiků do řeky, tak tento člověk měl dávno sedět. Pokud tento člověk nesedí, nemáme právní stát, to je můj názor. A čeho tím teda chcete docílit? Poukazat na dvojí metr? Ano. A máte pocit opravdu, že ten dvojí metr tam je, i když vlastně Čermák vyzýval, myslím, vyloženě k násilí na konkrétní skupinu lidí? Ano. Pan Martin Lang, zastupitel za ODS, v roce 2019 se vyjádřil v tom smyslu, že prezident Miloš Zeman není člověk a že je nutné ho, ne, že je to jak nacista nebo takové, ale že je ho nutné podřezat jako svini. 114 poslanců, kteří hlasovali pro zdanění církevních restitucí, označil za zvířata, které je povoleno zabíjet a na jejich zbytcích se vyblejte nebo něco takového. Prostě napsal takovýto status. Je to volený zastupitel. Nedostal žádný trest, soud s ním proběhl, byl osvobozen a nedostal ani v přestupkovém řízení nic.
To znamená, že sbíráte materiál, abych ukázal, abyste ukázal dvojí metr vlastně soudnictví. Ano, soudnictví takže, ohledně svobody slova. Protože kdyby řešil dvojí metr ve všem, tak se jasně, asi z toho zblázním. Jo? Ale ohledně svobody slova, což je moje téma, jedno z těch nejvýraznějších, které mám, vidím velký rozdíl mezi tím, v jaké jste straně a co můžete říkat. Pan Novotný může říkat, když zabrousím do minulosti. Kde je polovina Čechů chcípla a místo nich tady byly muslimové, tak tady rozhodně nebude hůř. Může říkat, že Černoušci ze Sýrie a Vietnamci z Vietnamu jsou lepší než Češi. Ale nikdo nesmí říkat, že Ukrajinci, že Češi jsou lepší než Ukrajinci třeba. Nikdo nemůže říkat, což na jedné konferenci v Senátu řekla paní z neziskovky Injustitia, že je to nenávistný projev. Nikdo se nemůže v diskuzi ulevit, že Ukrajinci, kteří vstoupili do Ruska a podle médií někteří z nich byli unešeni do Ruska a byli jich 2 miliony, tak nikdo nemůže napsat v diskuzi, no tak můžeme být alespoň, ne, je to sice hrůza, ale aspoň nejsou u nás. Takže si nikdo nemůže ulevit ani nad tím, že tady není o 2 miliony obyvatel více. Ale pokud jste na správné straně, tak můžete oponenty schazovat ze skály. Pana Volného, který ještě nepředvedl to extempore za covidu, tak toho jste mohli postavit ke zdi a zastřelit, což pan Novotný opět řekl v roce 2019 u Xavera a tak dále. A dokud pan Novotný bude ve svém křesle, dokud bude členem ODS, tak je to reprezentace ODS, je to asi nejvýraznější člen ODS mediálně, může se to sám. A jeho prostořeké nenávistné bludy a řeči a výkřiky reprezentují to, co ODS, pokud se jasně nevymezí, což neudělala jasné vymezení, tak reprezentuje. No a není ale třeba například ten soud aktuálně v souvislosti s aktuálně vlastně probíhající sousední válkou, tak nemá to nějakou spojitost právě s tím, že vlastně ta válka aktuálně probíhá a proto se tady může budovat nějaká nenávist třeba vůči Ukrajincům? No, říká se to, jo, že třeba ti, kteří předtím byli proti migraci, nyní byli proti covidu, tak jsou proti Ukrajině. Je to věc, za kterou nesou odpovědnost za prvé členové té určité komunity. Oni Ukrajinci třeba moc dobře ví, že někteří z nich si například odjezd z Ukrajiny i do České republiky doslova koupili. Existuje výnos Ministerstva obrany Ukrajiny, který říká, že za zálohu, která je v přepočtu kolem 100 000 korun, můžete odjet na obchodní jednání z Ukrajiny i jako muž ve válečném věku. A za těchto 100 000 korun zhruba v přepočtu může odjet pár i vašich spolupracovníků. Oni to využijí, tu zálohu splatí ministerstvu obrany a mají tuším 6 týdnů na návrat do své domovské země a čekají na případný povolací rozkaz. Když to neučiní, tak se jim nic nestane, jediné, co jim stane, že tato záloha propadne ministerstvu obrany Ukrajiny a ti lidé se neřeší. A musíme si to spojit s číslem, které máme z ministerstva vnitra. Mužů 18 až 65 z Ukrajiny je v České republice přes 70 000 přihlášených. K tomu připočtěme nějaké nepřihlášené, kteří ani nepotřebují třeba ty sociální dávky, jezdí tady v drahých autech, což je nezávidím. Jsou to ty podnikatele, kteří si tady koupili to místo a jsou tady stále. A to jsou lidé, kteří se vyprdli na nějakou obranu své vlastní země, vyprdli se na příkaz svého vlastního prezidenta a teď se tady producírují a vysmívají se těm v uvozovkách dezolátům do obličeje. Já sám jsem byl jako svědkem, nemám to natočené, takže nemůžu popisovat konkrétně velmi arrogantního chování těchto lidí, asi ve třech případech, takže ty zkušenosti naštěstí, bohužel, jak naštěstí nejsou bohaté. Ale lidé prostě nějakým způsobem tu svoji frustraci kolikrát opravdu z toho, že se jim všechno zdražuje, že vláda na ně prdí doslova, že nevyslychá ty jejich hlasy. Oni to otočí proti těm, o kterých si myslí, že ta vláda jim dává přednost ve všech ohledech, což třeba nemusí být pravda, ale je to takové to otočení té situace, protože pana Petra Fialu nemůžete osobně konfrontovat. Můžete konfrontovat někoho, koho si s ním spojíte. Jasně. A lidé si spojí Ukrajince a konfrontují se s nima. Není to správně, ale děje se to, je to taková stranu, ta dohová se flashbackem malinko v tom našem rozhovoru vrátím. Vy jste tam vlastně, možná, že i několikrát, ale minimálně jeden případ mě teď napadá, když jsme se právě bavili o tom napadení toho ukrajinského auta, nebo o tom, že na té demonstraci byly právě třeba nějací proruští lidé, tak vy jste řekl, určitě tam někteří byli, tedy vlastně uznal jste, že tam někdo byl třeba i špatný, ale nemůžeme celou tu skupinu vlastně hodit do jednoho. Nemůžeme. Ale neděláte to teď taky u těch Ukrajinců? Proto neříkám ty konkrétní případy, jo.
můžou si za to sami z pár procent, ale hlavní podle mě asi ta věc, kdy oni, ti lidé, vlastně, kteří na ty Ukrajince nějak třeba pořvávají, tak oni si podle mě kompenzují to, co nemůžou říct Fialovi. Mm-hmm. Jo, nemůžu to říct Fialovi, tak to věřím na Ukrajince, že není to správně, ale děje se to celkem běžně, je to takové podle mě běžné v uvozovkách skupinové chování lidí, kteří nevidí, kam otočit svůj vztek na svůj vládnoucí garnituru. Ale nepodporujete to tím, že třeba říkáte velmi arrogantní chování těchto lidí ve spojitosti třeba i s Ukrajinci, nepodporujete vlastně ten extremismus tím? Já být člověk, který uteče před povolacím rozkazem, tak v té zemi, do které uteču, chodím kanálem a koukám se do země a na nikoho nemluvím. Jo? A, na druhou stranu vy nepoznáte na tom člověku, kterého Za prvé, za druhé nepoznáte ani, jestli má nějaký zdravotní problém, který ho třeba uvolnil z té mobilizace. Třeba má, myslím, že od určitého počtu dětí, že jo, máme to uvolnění z mobilizace. Tak jestli to pak neodnáší opravdu i ti, jako, kteří vlastně za nic nemohou? Ne, on je ten základ toho, že těch chlapů, kteří tady nemají co dělat, z těch 70 tisíc bude fakt většina. Jo? A opravdu podle výnosu vlastního prezidenta tady nemají být a měli by být opravdu na své zemi a čekat a nezabírat tady místo třeba pro ženy a děti. To je jedna věc. To, že mám nějaké zkušenosti a pár mých známých také, to je věc druhá, ale podobné zkušenosti mám i s Romy a taky se to dlouhodobě neřeší. Jo. Od jednoho Roma mám doposud vylomený zub, takže tam takový ty přesilovkový boje třeba na Dolním Žižkově byly celkem běžné, jako v tom přelomu 90. let a nového milénia. A taky to není důvod k tomu potkat Roma a hned na něj vybalit, že to je hajzl nebo něco. Jo. Ale prostě jenom to podporuje nějaké ty předsudky, které jsou tady vůči ním vedeny. A pak je tady druhá věc. O těch lidech, co jsou z Ukrajiny, nebo takhle, ne o lidech, ale o Ukrajině jako takové, o jim systému, začalo ze dne na den hovořit najednou krásně, super, skvělé, výborně. Přičemž ještě můžete najít články těsně před tou ruskou invazí, které ukrajinský systém kritizují. Kritizují ukrajinskou korupci, kritizují chování některých věcí. Například ještě do roku 2019 mohli poslanci na Ukrajině hlasovat za své kolegy, že za ně zmáčkli tlačítko a takovéhle prostě věci, které si v západní vyspělé společnosti nedovedete představit. A vy vidíte, jak najednou se k ním změnilo chování a tím pádem asi většina lidí bude mít pocit, že jsou součástí nějaké propagandy, nějaké vládní, nějaké mediální a budou si to na nich vylejvat. To ovšem zase může být ta, jak jsme říkali, akce vyvolává reakci, tlak proti tlak. To ovšem může být zase ta reakce na to, že právě někteří Ukrajinci jsou to opravdu ponižováni ve společnosti. I ti vlastně, co za to nemůžou, i ty utečené jako maminky s dětmi, když to tak řeknu, řekněme, že se třeba bojí o své zdraví, nadávají jim lidé na ulicích. Takže jak pak jako lze najít ten střed? On nelze najít, sám jste to řekl, že ta společnost je vždycky rozdělená. Trend zvýšeného nadávání na Ukrajince, vzhledem k tomu, že třeba chodím po Praze, kde těch Ukrajinců je podle posledních dat kolem 80 tisíc, takže téměř každý desátý člověk zde je Ukrajincem, zatím nepozoruji z toho chování. Podle mě to ani není změřitelné reálně. Asi bychom se museli přesně tak, to nějaký statistik nebo z Ukrajinců. Takže že tady vzrůstá nenávist proti Ukrajincům, může a nemusí být pravda. Mm-hmm. Může to být také způsobené tím, že existuje určité procento lidí, které nesnáší cizince. A jenom protože je těch cizinců tady více, tak se projevují častěji matematicky. Jo? A vzhledem k tomu, že jsme jich tady měli třeba 150 tisíc a teď jich tady podle nějakých odhadů vlády 350 tisíc, podle některých jiných třeba 500 tisíc, tak se prostě znásobil počet těch terčů pro to samé procento obyvatel, které furt jako je nenávidělo nějakým způsobem dlouhodobě. Takže nikdy tam nezjistíme. Děkuji. To je pohled Františka Kubáska. Ještě abychom se dostali k dalším vašim otázkám, tak to budeme ještě chvíli. A já zase přeskáču ty vaše pozdravy, ale moc vám za ně děkuju. Sleduje nás aktuálně 420 lidí a jedeme už hodinu a půl. A vlastně nám ten zájem zrůstá, což jsem moc ráda. A vypadá to, že streamy ve Voxtalku by mohly mít s vaší účastí úspěch. Takže děkujeme za to a děkujeme Františku, že jste to s námi odstartovala. Já věřím, že až pojedeme nějakou dobu, tak se vás zase pozveme znovu, protože ten zájem lidí o vás tady opravdu je. A já zase jdu k těm, budeme otvírat další témata, že poprosím možná, abychom na ně odpovídali už stručně, aby se jdeme vlastně stručně dostalo na otázky všech, které končí otazníkem. Tomáš Zoufalý, přemýšlel pan Kubásek, že by někdy sám kandidoval? Za čas.
Ještě jsem podle mě nevyspěl na to, abych byl politicky zralý, ale uvažuji o tom, že v budoucnosti to bude. Mm-hmm. A když teda, jestli se můžu doptat, protože říkal jste, že není žádné téma, o kterém byste nemluvil, krom teda intimní věcí, toto možná trošku intimní věc je. Když jste tady sám zmínil nějakým způsobem kritiku realistů a kritiku trikolory, teda v tom PR-ovém smyslu slova, a sám jste řekl, že v motoristé sobě vidíte velký potenciál. Dokážete našim divákům říct, kde na té ose se nacházíte vy? Která strana by třeba pro vás byla ta ideálně volitelná aktuálně? No, to těžko říct, no, protože tak je potřeba jako vybírat taky trochu podle toho, jakou mají šanci. No, ale já to budu moc říct asi až těsně před těmi volbami, kterých se to bude týkat. No, protože jako hodně záleží na těch... na těch pak jejich závěrečných rozhovorech a nejenom v diskuzích, ale celkově a na tom, co pro ně bude důležitý a co oni budou považovat za priority a pokud se to shodne s mými, tak prosím, já nedám na žádné kalkulačky, dám na to, co budou někde psát, říkat a tak dále a uvidím. No. Já si myslím, že dlouhodobě se pohybuju někde na tom okrajovém pravicovém spektru, kdy jako bych byl opravdu za co nejmenší stát. Ono se říká krajní pravice, extremismus, nacismus, to je lež. Krajní pravice, co nejmenší stát, co se týče politického přístupu, co nejmenší stát a tím pádem také, co největší samostatnost člověka, tím pádem také, co nejmenší pomoc o státu člověku. Jenomže to nebude znamenat to, že mi ten stát bude uměle zdržovat věci a uměle bude šlapat po patách, kdykoliv si něco dovolím říct. Takže za současných podmínek, kdy jsme ještě v ultralevicové Evropské unii, jako není úplně možné vybudovat jako čistě pravicovou vládu, takže bych se snažil pohybovat někde jako aspoň napravo, tak od koho, tyjo, to je těžko. Jako ty motoristé sobě zatím jsou monotématičtí, ale vzhledem k tomu, že jsem párkrát četl i jiné příspěvky, i na jiná témata, třeba od pana Macinky, tak tam bych možná u sebe hledal teďkom pro sebe tu cestu. U SPD je to složitější například, tam bych se díval asi na to, kdo konkrétně kandiduje, jakou za sebou má minulost, ale to asi dělám u všech. A SPD jsem v posledních dvou celostátních volbách teda nevolil. Tam jsem se vždycky jako snažil právě nějakou tu menší, vyloženě jako hodně dopravit se stranu, jako vybrat jinou a nepovedlo se mi to. Moje volba jako evidentně není úplně to, čím byste se měli řídit, ale třeba to jenom vyjde, že? Tady samozřejmě pak si budete moc přečíst na sebe různé reakce, komentování, i třeba to nálepkování, které jsme tady zmiňovali. Přečtu jedno z toho, to fliká, pane bože, za co další dezolé. Někteří diváci Vox Talku nám vyčítají, že sem zveme i dezoláty, jak se tomu dneska teda jednoduše říká. Já bych možná jenom ráda řekla, ať už vám, Františku, nebo našim divákům, že my sem zveme úplně všechny. A to bylo vlastně to, co jsme, když jsme televize Vox spouštili, co jsme s Petrem Kubelíkem inzerovali a prodávali, budeme dávat prostor úplně všem a svým způsobem budeme tak trochu suplovat veřejnou televizi, která by měla dělat opět to samé. Ne, že bych já tam měl sedět, ale měli by tam sedět představitelé třeba Parlamentních listů a různých takovýchhle velkých YouTubeových kanálů, které jsou úspěšné a jdou proti vládě. A já se jako zaseknu o slova dezoláti. Jo? Většina lidí možná ani nezná jejich význam. Význam dezoláta je vlastně zoufalý člověk. Dezolátní stav znamená zoufalý stav. Lidi, já nejsem zoufalej. Já mám dvě práce, obě dvě mi jakž takž vydělávají. Mám spoustu koníčků, sportuji, cestuji. Mám přítelkyni, mám relativně ještě kompletní rodinu, se všema se bavím. S někým ze své rodiny nemám nějaký nakrve spory. Mám kde bydlet, takže mám auto. Takže já jako fakt rozumět. Nejsem zoufalej, takže okay. Rozhodně se nemůžu řadit do toho tábora. Si rovnou udělám reklamu na ten stream za 14 dní, protože to budu mít Georgiu Hejdukovou, která dřív předsedala Mladému pirátstvu. Takže vlastně člověk úplně z jiné strany politického i ideologického, dá se říct, spektra a opravdu se snažíme to takto vyvažovat. Ale bohužel je nám to vyčítáno jak z jedné, tak z druhé strany. To je dobře. Čím víc vám nadávají všichni, tím objektivnějšími se stáváte. Ano. Tak to jsme rádi, děkujeme. Links A. Nepřemýšlel František o spolupráci s nějakou platformou? Helejte, přemýšlel hodněkrát, ale já mám nepříjemné zkušenosti z těch různých rádoby hnutí, které tady vznikaly v roce 2015-2016, bloky proti islámu, bloky proti islamizaci. Byl jsem svědkem toho, jak se tam pak nakonec začali hádat o ego, prachy a tak dále. Tak jsem si říkal, hele, jako možná bude lepší chvilku je co, pár let a uvidět.
A když pak vyvstaly nějaké možnosti spolupráce, tak pak jsem si říkal například, že v roce 2021 jsme měli s odchodem tu kampaň, na kterou jsme vybrali od lidí hodně milion peněz. Korun. A tak trochu by mi přišlo jako zrada ty voliče jako třeba 2 roky poté vzít nějakou nabídku a vykašlat se na Inkorrekt.cz, na který byly vybrány peníze. Takže pokud bych měl třeba víc času, což nemám, a pokud bych teoreticky věděl, že z toho bude dlouhodobá spolupráce, vynášel by to stejně jako třeba to řízení, tak bych to dělal místo toho. Mm-hmm. Ale můj svůj projekt Inkorrekt.cz, tak jeho existence je alfa omega pro mě, protože to je taková, to je můj kroužek, tam si ulevím a jsem klidnější člověk. A když jsme u těch vybraných peněz, tak tady máme jednu kritiku, kterou možná je dobré přečíst, protože může být konstruktivní. Doplnil bych, že Kubásek má děsnou kvalitu videa a zvuku, dost by mu pomohlo, kdyby nemusel řešit technické zázemí, na které zjevně nemá kapacitu a řešil by jen obsah. Vlastně proto je to ten sám, co se ptal na tu spolupráci s tou platformou. To je možný, zvlášť na těch demonstracích. Už se mi pár lidí ozval s nějakými radami, já si jim ozvu zpátky. Co se týče těch ostatních předtočených videí, tak tam mě to teda upřímně přijde relativně OK, vzhledem k tomu, kolik času na to mám. Pokud by mi někdo dokázal za pár tisíc ten zvuk zlepšit, tak samozřejmě budu jedině pro. Ale vzhledem k tomu, že se to snažím udělat tak, abych to obsluhoval solo a třeba ty politicky nekorektní zprávy, tak prostě natáčení na jeden zátah, stříhám hodinu a půl, vydávám a víc toho času není, abych stíhal jiné věci, tak možná se to může zdát jako malinko odfláknuté, ale je to fakt jako tím, že například zrovna u politicky nekorektních zpráv na YouTube Kubáskovy zprávy, tak tam se to snažím, tam je problém to, že třeba 4 hodiny píšu scénář a dělám zdroje, protože ty zprávy jsou předtištěné a mluvím je z textu jako jediný video. Možná tady se doptám, vy jste sám řekl, že jste vybrali s odchodem, konkrétně s Matějem Gregorem, vlastně kolem 1 000 000 korun to bylo tehdy. Milion 40 tisíc. Přibližně nebo v dubnu roku 2020. Milion 40 tisíc asi. Jo. A tím pádem vlastně jste nějakým způsobem cítíte závazek vůči Inkorrekt. Jak vám to vydělává Inkorrekt? Respektive vydělává to, nebo je to spíše jako koníček, který nemusíte dotovat? Je to koníček, vydělá to úplně asi s přehledem na nájem kanceláře a tak dále. A plus je to kapesné prostě pár třeba tisícovek navíc, takže za mě úplně ideální věc, kdy prostě ten můj koníček, který je třeba trochu časově náročný, tak ale se zaplatí sám. Lidé, kteří třeba mají modely vláčků, tak zabírají jednu místnost jako já a je to extrémně ztrátové, tak já to mám trošičku výdělečné. Jsem za to vděčný, protože v podstatě celá ta tvorba je závislá na tom, že člověk, když kouká na Inkorrekt.cz, tak si vypne blokovač reklam a pak jenom na darech. Mm-hmm. A pokud teda jenom z darů to způsobí to, že mám na nájem kanceláře a ještě mi něco zbyde, tak teda klobouček dolů před mojí posluchačskou bubinou, která je schopná tu 100 jako poslat jako bonus, přestože tedy... A platí vás tedy pouze jednotlivý dárci? No. Nejste platit nějakým jakoby sponzorem? Nemám tam firmního sponzora. Mám tedy netransparentní účet kvůli lidem, kteří se jako v úvozovkách bojí poslat jako něco veřejně, ale nemám tam žádného firmního donátora, který mi třeba jako šepta douška. Je to absolutní solo i v tom, co si tam napíšu. Všechno solo. Vážené dámy a pánové, spějeme ke konci. Já tu mám poslední asi 2 otázky. Ještě předtím vám všem moc poděkuju za to, kolik těch připomínek tu píšete. Pro mě je docela složité se v tom vyznat, protože to opravdu přibývá spousta hodnocení Františka Frantových videí, možná i nějaké třeba konstruktivní kritiky, možná i nějaké opozice, pak si to určitě zpětně přečtete. Ale většinou je tady to hodnocení opravdu pozitivní, že jste člověk, který to má srovnané a že jste ten, kdo ví, o čem mluví. A tady mám konkrétně otázku od Jany Kotkové. Zdali se můžete vyjádřit vašim názorem na euro? Asi jako na přijetí eura. Jo, přijetí eura, to je velmi složitá záležitost, takže to zkusím zkrátit. Je to politický nástroj, mocenský nástroj Bruselu, kterým ten stát, který vstoupí do eurozóny, dá se říct téměř navždy, zaváže k Bruselu a aktivace článku 50. Lisabonské smlouvy je tím pádem o to daleko složitější. A případné referendum o setrvání v Evropské unii je v podstatě vyhrané, protože ta opozice, která by byla za setrvání, by řekla, no jo, ale to bychom museli tu měnu a to by bylo moc složité. Euro nikdy.
Ale jako dá se to rozvádět samozřejmě složitěji a déle. Je extrémně spousta důvodů, proč do eura, jako třeba do jedné z nejzadluženějších měn, co týče HDP na světě, nevstupovat. Předpokládám, že více se, když bude zajímat naše diváky více, jaký máte názor na euro, tak se to dozví i u vás na platformě? Určitě. My to tady totiž nemáme už moc čas rozvádět. Tady ARV, Servis Pohořelce a Radek se mě ptá, co budu poslouchat při práci, jak ke konci, a diví se tomu, že spějeme ke konci, a toto nejsou voxtalky, prosím vás, dámy a pánové, nebudou streamy, které budou probíhat 4-5 hodin, tedy aspoň většinově ne, protože se snažíme udržet takovou tu jako politicko-společenskou linku a budeme se většinou pohybovat opravdu kolem té hodiny a půl, dvou hodin, si myslím maximálně, pokud budou lidi projevovat zájem, tak jak budou projevovat teď. Ale jak říkám, testujeme to a zkoušíme, když budete projevovat opravdu velký zájem a budete třeba i platit otázky Radku, což děkujeme za to, že to děláte, tak třeba to s časem rozšíříme. Já tady mám poslední otázku. Jak by měla podle vás tedy na základě té kritiky, kterou jsme vlastně celou první hodinu skoro pořadu věnovali kritice veřejnoprávních médií a médií mainstreamových jako takových, jak by podle vás měla tedy fungovat hierarchie ČT? No teď už asi není jiné cesty, než z ní udělat prostě Netflix. A když se to platí, kdo chce, a dělají si tam, co chtějí. To už nejde. To už je tak uzavřená sekta, kde jednou ceknete, končíte. Teď tam nedávno byl případ jako pána, který dělal někde na frekvenci 1, tuším, a teď tam měl nastupovat do redakce, tuším v Brně nebo v Plzni, nebo někde takhle do jako studia ČT v jiném městě než v Praze. Byl tam na smlouvě o externí spolupráci. Mluvil tam 14 dní a pak vyšel z Prahy. Prostě nás on natáčel rozhovory se Zemanem a je to Minářův poskok. Končí. Po měsíci skončili. Zmizel z obrazovky a pak vypisal vyjádření. Jenom proto, že natáčel rozhovory se Zemanem a někdo z Prahy, z pražského studia ČT, rozšířil lež, že to bylo na Minářovu objednávku na té frekvenci, nebo myslím, že to byla frekvence 1. A ono to nebylo na objednávku Mináře, to bylo na objednávku jiné společnosti. A on tam samozřejmě mluvil i s jinými politiky. Ale prostě nějak prostě z pražského ČT studia vyšlo. Prostě, ne, odkud vlastně máte tady ty dohledy? Přímo od něj. Přímo od něj. A už si přesně nepamatuju, je to v jednom z mých dílů politicky nekorektních zpráv. Přesný zdroj bych někomu na přání pak dodal třeba na streamu k svém, který mám v úterý ve 2024. To klidně, když se může někdo zeptat, tak já mám ho doložím a klidně mu to video pustím a to vyjádření mu třeba přečtu. Ale tohle to prostě mi je úplně neuvěřitelný. A to je tak uvořená sekta, stolika tisíc zaměstnanců, to podle mě už nemá nápravu. Ale že ta informace, která se dostala k vám, třeba není lživá. No nikdo se proti ní neohradil a měl šanci. Radši to převzali mlčky a mlčení znamená souhlas. Že? No a není to třeba tím, že se to dostalo k málo lidem a tím pádem vlastně... Měl to dost velký dosah. Měl to slušný dosah a hlavně ten člověk jako říká, že jako Česká televize pro něj bylo to maximum, ale že s tím nic nedělá a říká naopak, v České televizi dělá spoustu dobrých lidí v tom konkrétním studiu, kde on dělal, dělají lidi slušný, kteří prostě hodně jenom nevěděli, co si počít s tím, co z té Prahy přišlo. Takže zase, to je jenom pár jako nějakých chytrých hlav v Praze se rozhodlo, že bude jako zasahovat do programu někde jinde a to vedení bohužel je pod nimi a nemůže s tím nic dělat, ale jako je to v tom ten problém, že prostě nahoře sedí už přesvědčení lidé z nějaké bublinky, kteří jenom trošku někdo poskočí, někde tam poslouchal pana Zemana, to pan Xaver, který dělal tu samou externí spolupráci s Českým rozhlasem, taky mu říkali, vy jste měl ten pořad, kde jste mluvil s Babišem a nebyl jste dostatečně konfrontační, co jste si to dovolil a dělali na ní furt ty tlaky, že Babišův poskok, když to bylo opět to samý a vzhledem k tomu, že se ten vzorec opakuje i s Xaverem, i třeba tady s tímto moderátorem, tak věřím tomu, že to opravdu není daleko od pravdy. Jako. Takže vlastně jednoduše, když to shrnu, jak udělat nebo změnit hierarchii v České televizi, tak, aby fungovala. Přestat, to znamená nemít veřejnoprávní média, jo, podle vás? Ten vzorec veřejnoprávních médií je už asi, tedy, když to řeknu, moderním, progresivním jazykem, přežitek z komunistického Československa. Ne, jako trošku s nadsázkou, ale říkám, asi už se to nenosí a už na to ty politici moc tlačí a už mají moc vlastní názor a už nedržou tu veřejnoprávnost téměř nikde. Jako téměř nikde. Kritizují je ve více zemích. Tady se teda vysmívá i Petr Votavson tomu, jo, aha, nikdo se neozval, protože si pravděpodobně kladu tu otázku, co jsem kladla já, proč by se ozývali na něco, co oni považují třeba za
dezinformace a není to pravda, tak proč by to nějakým způsobem rozmazávali, když by jim to vlastně nějak nepomohlo ničemu? Ale jste, vzhledem k tomu, že ten vzorec opravdu se zopakoval takhle minimálně jednou a že Česká televize, jako minimálně to pražský studio, se chová tak, jak se chová a vyzvednu ty dvě reportáže ze 168, Desolent, Chci míři, to jí prostě neodpustím. Za to by třeba měla jako letět, protože ukázala naprostou jednostrannost. I třeba v reportáži Pro všechny, která už byla potvrzena, že porušuje jak kodex ČT, tak zákon o veřejnoprávním vysílání. Takže ten vzorec se opakuje, opakuje a opakuje a tím pádem mi přijde, že není cesty zpět. A tady to, co ten novinář tam psal, ten redaktor, a vzhledem k tomu, že těch informací je hodně, tak jméno si bohužel teďko nespomenu, ale jak říkám, v úterý vám to řeknu, tak ten mi nepřijde, jako že by byl nějaký kritik ČT, naopak, on ČT uznává, ČT věří, on si prostě myslí, že to není záležitost celé České televize, on si myslí, že to je záležitost nějakého jednoho trdla, který tam prostě chce něco jako ovládnout. Petr Přemysl Oráč, pardon, na to píše, nestačilo by najít nestranného ředitele České televize, nestranou dozorčí radu? To bude těžký, protože vláda České republiky pod Petrem Fialou udělala všechno pro to, aby dosadila do Rady České televize svoje koně. A já to můžu říct, na rozdíl od doby, kdy byla tato vláda v opozici, že říkala, Xavera, Lipovskou a Matochu si tam navolili lidé z SPD. A ano, nebyla to důkaz, protože to byla tajná volba. Nyní ta volba tajná není, takže my se můžeme podívat zpětně, kdo koho kam volil a můžeme říct, že nově navolení radní ČT jsou vládní koně. Rozšířili si radu České televize o další tři místa, takže tam mají teďkon šek na nějakých 7 lidí, tuším z 18. A to už mi přijde jako docela jasný signál toho, že oni budou chtít mít i spolustraníka, co se týče ředitele České televize a řekněme si upřímně, až snad asi na jednoho, který má nějakou šanci, to je bývalý šéf FTV Prima, na jméno, já mám blbou paměť na ty jména, ale zase jsem se o tom bavil minulý týden, tak ten jediný vypadá nadějně, ale jinak tam jsou kandiduje ředitel České televize, kandiduje bývalý ředitel České televize Studio Brno, kandiduje bývalý reportér České televize z Bruselu. Tak pokud chce Rada ČT něco změnit, tak tyhle tři okamžitě vyškrtnout, automaticky absolutně nevolit a já pochybuji o tom, že to udělají, že je vyškrtnou. Děkuji moc, test kritika Františka Kobáska. Nejenom k médiím, ale především se náš rozhovor motal kolem kritiky vlastně veřejnoprávních nebo mainstreamových médií, ale hlavně těch veřejnoprávních, o kterých František Kobásek říká, že by je ideálně od veřejnoprávního. Od veřejnoprávního, to je dobrý termín, který používá častěji. A RV Service Pohořelice ještě píše placenou připomínku, proto ji i na závěr přečtu. Radek se ptá, co to je televize, od covidu totiž nesleduje zprávy. Sledujete vy zprávy, Františku? Sleduji zprávy, jakoby ty reportáže na internetu, to znamená, že tu 168 si pustím na její internetové stránce, ale televizi jako doma mám, ale puštěná nebyla tak 3 roky. Dobře. Já vám moc děkuji, že jste přijal pozvání a že jste s náma průbnul tuto premiéru živého rozhovoru. Vox Talk kouká na nás i teď 435 lidí. Vám moc děkuji, že jste tu byli s námi. A jestli chcete něco ještě říct třeba našim divákům na závěr. Pokud máte jakékoliv jiné připomínky k tomu, co jsme neprobírali, pokud si myslíte, že jsem řekl něco jinak, nějak takhle, v úterý na svém kanále Incorrect.cz na YouTube budu mít vysílání, 20 hodin 24 minut začínám a tam se mě můžete doptat, nechám vám trošičku prostor ke konci toho vysílání a tím pádem, pokud se na vás nedostal, nezoufejte a stavte se v úterý. Tak a my se uvidíme za 14 dní, ale ještě předtím se samozřejmě uvidíme v neděli večer u streamu Požních k Turkovi, jako vždycky v 9 hodin. Těším se na vás, mějte se krásně. Naschledanou vám i všem vašim posluchačům a divákům. A díky za pozvání. A taky děkujeme.